Vítáme vás u sledování dalšího z mých filmů, který jsem natočil před mnoha a mnoha lety, tentokrát zase o Feederu. Takže Feeder 2, je to pokračování. Je to Feeder 2. Došlo tam k výraznému posunu v technice. Jo, posouvali jste tam nahoru kvalitu. Tam jsme posunuli nahoru kvalitu, jak zvukovou, tak obrazovou. Nebylo to ještě ono, není to ještě v HDčku, ale už to bylo lepší. Výborně. A ta zásadní změna, která vlastně v tom filmu se projevila, byla, že tam bylo málo teorie, ale hodně praxe. Vlastně jenom praxe. Praxe se spoustou informací. Jasně. A praxe byla teda nějaká obecná, nebo nějak v průběhu roku jste zkoušeli různý typy, nebo jak jste pojali tohle téma vlastně? Ta koncepce toho filmu byla taková, že vlastně budeme chodit k vodě v různým ročním období, v různých situacích, na různý revíry a budeme ukazovat, jak se vlastně v nich má člověk chovat. Jaký zvolit krmení, jakou zvolit montáž, jaký zvolit produkt, kolik krmit, jak to funguje v zimě, když ty ryby jsou neaktivní, nežerou, že je potřeba použít mavý krmení, jak to funguje na velké vodě. Prostě, aby jsme ukázali nejrůznější situace, v kterých se rybář může ocitnout. Jasně. A ukázali mu, jak si my v nich poradíme a jak on by si v nich mohl poradit. Takže to je vlastně celý rok v kostce vlastně v tomhletom. Celý rok v kostce. Je tam, teď si nepamatuju přesně, 6-7 různých situací. Super, hezký. Co byla novinka, tak už jsme měli podvodní techniku. Takže jsme tam měli i pár podvodních záběrů. Výborně. Něco ze zdolávání. Chytali jsme tam tlouště třeba na třešeň, tak jsem ukazoval tím podvodním záběrem, jak vlastně se chová ta třešně v průdu na řece na dně. Jo, super, to by mohlo být zajímavý. No, že leží na dně a ona tam tak jako různě kmitá, aby člověk si uvědomil vlastně, jak se ty nástroje chovají pod vodou. No, co nějaký zážitek nebo nějaká legendární hláška nebo něco? Vybaví si z tohohle něco konkrétně? Něco, co se tě jako vypíchne, ještě řeknu Feeder 2. Feeder 2. Vím, že jsme tam dělali test prutů s použitím šňůry a vlasce, aby jsme ukázali, jaká je citlivost s vlascem a se šňůrou na krátko, na dálku. Jasně. Co se týče záběru i záseku, přitom se podařilo Mírovi zlomit prut. Hezky, takže byl nadšený. Byl úplně totálně nadšený, protože si neuvědomil, že ta šňůra opravdu nepruží, takže dal zásek, chtěl pohnout, myslím, holinkou nebo nějakou botou. S vlastcem to krásně zapružilo, holinka sotva spadla, u té šňůry seknul a byl na půl. Pak si vybavuju, že jsme tam měli kluky Korbelovi jako hosty. A ty s náma byli na parmách a ty parmy nám dávali hrozně zabrat a nějak se nám nedařilo. Nechtělo se jim, jo? Nechtělo se jim, přitom je tam chytám běžně na tom místě, ale to byl blbej den. A Korbelov nám vysvětlil, že parma není srnka. Parma není srnka? Že srnku vidíš, zastřelíš, jo, vyjde z lesa, střelíš, trefíš, jo, ale do té vody nevidíš. A parma není srnka. No. Takže jsme pak hodně let říkali, parma není srnka. Tak tím se vysvětluje vše. A ještě tam byli další hosti, měli jsme tam ještě Rudu Hrušinskýho. Jasně. Ten s námi byl na línech. Na línech. To byl takový krásný podvečer, romantický, chtěli jsme nějaký líny, Rudolf si to s náma užil, to bylo skvělý. Tak super. Takže jo, takže DVDčko vlastně o Feederu z celého roku. Má to celkem 136 minut, takže doporučuji si uvařit kávičku nebo dát si skleničku dobrého vína, pohodlně se usadit a sledujte s námi. Jdeme na Feeder. Tak a my vám teda přejeme Petru zdar. A Feederu obzvlášť. Strávil jsem s Mírou rok na rybách. V zimě se nám moc nedařilo, na jaře už to bylo trošku lepší. V létě se ryby rozjeli a nakonec DVDčka na podzim se máte na co těšit. Pěkná kosa. Žiž něco chytneme na Feeder? No, nevím, já bych rád, ale jde tady o jednu věc. Samozřejmě ta zima je vždycky takový období, kdy to není moc jasný, jestli se to povede nebo ne. Každopádně v zimě se chytat dá, ten Feeder je jedna z nejlepších možností, jak si tu rybu v zimě chytit. Jediný, co na tom vadí, je právě ta zima, takže já většinou v zimě lovím na přívlača nebo chodím na plavanou. Ale pár vycházek si vždycky zkusím. I když chytání to bude o trošku jinší než v létě, budeme chytat asi menší ryby a taky teda bude dost problémů s nějakou tou detekcí záběru. Ty záběry budou jemnější, opatrnější, ale musíme to zkusit. No. A v čem je teda největší rozdíl oproti letnímu chytání u té zimy? No, největší rozdíl je v aktivitě ryb. Zimující ryba přijímá potravu omezeně, protože je to studenokrevný živočich, takže její tělní pochody tou nízkou teplotou jsou zpomalený. Ona žere vlastně sporadicky trošku málo. Tím pádem se ta aktivita ryb omezuje na část dne jenom.
a jako většinou ty sice kolem poledního, ale ne vždycky to platí a občas prostě já nevím, dopoledne záběry nejsou odpoledne, jo. No a druhá věc, krmit se musí hrozně opatrně, malý množství, nemůžeme ten flek překrmit, ty ryby budou potřebovat jenom hledat, vlastně lákat se nějakou vůní, takže budeme krmit málo. No a pak je tam teda opravdu hodně jemná detekce, to znamená nejjemnější pruty, nejjemnější špičky a dívat se, co to dělá, protože nikdy ten záběr nevypadá stejně, můžeme tam mít různý druhy ryb, různě aktivní. Tohle místo má poměrně zajímavou polohu, je to rameno řeky, takže předvedle nás jde hlavní proud a směrem k nám začíná klidná voda, která postupně nabývá na hloubce a tady před náma je hloubka, která už se blíží 2 metrům. O tom, že je to teda dobrá lokalita, svědčí i teda vysoká přítomnost vider, který tady nechávají stopy na ledu, na zemi pod našima nohama a podobně. Doufám, že dneska nám budou brát aspoň ty menší ryby, protože kvůli nim jsme tady a chtěl bych rád teda předvíst, že ten feeder skutečně i v takhle studeném ročním období je schopný nějaký ryby nachytat a že si člověk může zarybařit touhle technikou kterýkoliv části roku. Mám tady proti létu pikr, je to nejjemnější varianta feederových prutů, vlastně jako odlehčený feeder, je to kratší, špičky jsou ještě jemnější než u feederů. Celkově je to proutek dovolující používat jemnější sestavy s vlastcem, já tam dám jako základ 8 návazec, takže bude to hodně jemňoučký a měli bychom teda právě dokázat sekat i ty nepatrné záběry těch malých ryb. Jaký je rozdíl teda mezi krmením v létě a v zimě? Tak ten rozdíl je daný tou aktivitou ryb. Ty ryby v zimě žerou málo, pohybují se tam ve vodě, která má kolem nějakých 4 stupňů, takže ten jejich organismus je prochladlej, ta aktivita je hodně slabá, ty ryby mají i malou spotřebu potravy, to, co sežerou, je desetina nebo prostě zlomek toho, co sežerou v létě, takže krmit se musí málo, krmení by mělo být kvalitnější, úplně odpadá partikl, to znamená, nebudeme tam dávat žádnou kukuřici, žádný zrní, nedáme tam ani bílý červy. Sám ten bílý červ je v zimě o něco, tak by dokonce možná o dost slabší nástrahu než v létě, protože jak prochládá, tak se moc nepohybuje. A třeba s kamarády máme jako daleko oblíbenější zimní nástrahu housku, která i v té zimě si uchovává daleko větší atraktivitu pro ty ryby a těch záběrů je prostě víc. Měli bychom zakrmit poměrně malým množstvím hodně vonavý směsi, malou zónu, kde teda stáhneme nějaký množství těch zimujících ryb a ty se tam zastaví, aby si zobly a doufám, že si zobnou i ty naší nástrahy. Takže my ty ryby vlastně nenasytíme, ale jenom je přilákáme k tomu místu. Tak měli bychom je upozornit, víceméně ty ryby, pokud jsem to dobře vybral, tak by měly být tady, takže my je upozorníme na to místo, že tam něco je, probudíme nějakou zvědavost a takovou vůli si trošku něčeho zobnout. Ten flek nesmíme překrmit, takže krmítko použijeme poloviční, možná třetinový proti tomu, co jsme měli v létě. A ještě taková jedna věc, v zimě se celkem dost hraje i na barvu krmení, zimní krmení by mělo být tmavší. Já mám vysloveně vybraný tmavý krmení. To, co tady máme, je ploticový krmení, hodně lidí doporučuje ploticový krmení na zimu, tmavá plotice. Tohle je polský, já mám teda obě polský, Lorpio. A ta tmavá barva právě ty ryby míň plaší. Zatímco v létě ty aktivní ryby klidně najíždí do světlých zakrmených ploch, tak v zimě je vysloveně i závodníky a dalšími prostě praktiky doporučováno, aby to krmení mělo tmavou barvu. Takže máme tmavý krmení, máme ploticový krmení, v zimě se mi zdá, že je o něco lepší než ty sladký cejnový směsi. Je to jemný poměrně, takže snažil jsem se vybrat něco, co by mělo odpovídat podmínkám. Uvidíme, jak se to pak v praxi osvědčí. A za jak dlouho se dá tak očekávat záběr od té ryby v zimě? Za jak dlouho ta ryba je schopná najet? Pokud se trefíme do toho fleku, zažil jsem okamžiky, kdy to bralo na dopad, protože my to budeme teoreticky házet přímo mezi ty ryby. Prakticky samozřejmě to může být úplně o něčím jiným, jak jsem říkal, ty ryby aktivujou malou část dne. To znamená, jestliže se já nevím, poslední dobou naučili třeba vyjíždět za potravou k večeru, objedou tady kolečko, prostě něco si zobnou, tak můžeme třeba přesvědčovat nějakého jednoho, dva nadšence k záběru. Ale hodinu, dvě a může to být hodně slabý. Já opravdu nevím, ta zima je vždycky takový období, kdy člověk samozřejmě jde k vodě sice s nádhernýma myšlenkama a přáním si zachytat, ale nakonec je rád, když to vůbec nějak jde a vždycky je to prostě o překvapení a o tom, co teda nakonec člověku ty vody potká. Teďka tady mám takový malej lavorek. Koukám na to. On úplně stačí, protože opravdu mě se třeba loni podařilo odchytat s kilem krmení 4 vycházky, chyt jsem během nich 70 ryb, takže jako opravdu to zimní krmení není o tom, že se tam toho naperou kila.
A budeme krmit krmítkem, anebo jenom krmítkem. Jenom krmítkem. Je dobrý si to krmení připravit stejně jako v létě napřed, jako první věc, když se přijde k vodě, nebo? Určitě jo, to krmení samozřejmě pracuje a nasává tu vlhkost nějakou dobu, takže v zimě i v létě v obou případech se vyplatí začít s tím, protože než si pak člověk vybalí prut a postaví to stanoviště, tak je to lepší. Aby to pěkně nasálo, ono tu vodu nasaje, pak se to třeba dá ještě trošku buď dovlhčit, nebo naopak zase přidat tam ještě trošku té suché směsi, aby se teda ta konzistence upravila. Jaká je optimální konzistence takhle na zimu toho krmení? Jako pevný nebo sypký? Co se týče té konzistence, tak my právě potřebujeme, aby to se vyplavovalo z toho krmítka dost dobře, aby opravdu teda se tam spíš než dělali nějaký kopce krmení, nebo aby to krmítko byla jedna bakule, tak aby se to opravdu vysypalo, rozptýlilo. Takže je dobrý tak, aby tam to krmení doletělo. My chytáme na hodně klidné vodě, takže opravdu spíš krmení, který bude mít větší snahu se rozvolňovat, uvolňovat z toho krmítka rychle, aby se vysypalo a ty ryby ho roztahaly. Jak to navážeme? Co je vhodný pro zimní období a pro tyhle ty podmínky, které tady máme? No tak my tady máme jediný extrém a to je to, že ty ryby jsou málo aktivní. Tak jim budeme muset dát tu sestavu hlavně hodně lehkou. Lehký krmítko, slabý návaz, maličký háček. Jinak já tam do začátku dám průběžnou montáž, normální, obyčejnou, s krátkým návazcem, aby ta nástra ležela blízko krmítka a byla naděje, že ty ryby budou nějak reagovat. A proč nemůže být dlouhý ten návazec? Tak v našem případě chytáme na stojaté vodě. Když to dám, já nevím, 3/4 metrový návazec, tak je docela dobře možný, že budu mít ryby u krmítka a nástra 3/4 metru daleko už nebude pro ty ryby atraktivní. V proudu by to bylo o něčem jiným, tam se v zimě dávají často dost dlouhý návazce. No a pro mě je vlastně to první nastražení taková sonda do toho, jak se ty ryby budou chovat, takže mě jde o to vidět první záběry. Já nevím, jestli tady budou aktivovat plotice, cejni, co se tam bude dít, jestli to bude menší ryba, větší ryba, jestli záběry budou aktivní nebo pasivní, ale prostě potřebuji první záběry vidět, nějaký. Aha. Až je uvidím, tak prostě uvidím, co to s tou špičkou dělá, jestli je to nesmělý ťukání, krátký ostrý drbance, poctivý braní. V případě budu mít poctivý braní, tak jsem skončil sladěním, protože všechno bude normální a budu chytat hned. Jestliže to nebudu moc seknout a budu tam něco vidět, tak samozřejmě se budu snažit tu sestavu pozměňovat. Až budeme mít první kontakty s rybou, tak se pak rozhodneme, co budeme dělat dál. Tak to jsem vůbec netušil. Tak jsi tenhle ten stříbrný? Klidně může být, možná, že tohle je ještě menší, tak vem tohleto. Tak máme tenhle ten malinký. No a někdy se používají ještě menší, my tam budeme dávat sousta z toho rohlíku, ten není zas až tak malej, takže si myslím, že ten háček v tom zamaskujeme dobře a menší nebude potřeba. Máme bílý červy. Můžeme je zkusit taky v zimě. Už jsem to tady možná říkal, jsou ty červy v té studené vodě hodně pasivní. Ten červ se málo hejbe. To udělám. Takže u nás třeba ta houska se nám osvědčuje víc. Oni se nám málo hejbou i v tom kelímku. Ale promnout je můžeme a je dobrý je třeba kombinovat s tou houskou. Například se díky přítomnosti červená háčku dá ta houska hůř strhnout, ale i ty dávky proti létu, kdy jsme dávali třeba 3-4, tak budou daleko menší, vystačíme většinou s jedním. Tohle to je osmička Tektan Premium, dáme jí tam nějakých 15 cm, já tam víc dávat nechci, protože tak opravdu moc, by byl tak rád. Tak moc málo? Opravdu by byl rád, aby to bylo blízko krmítka, mně teďka nejde o to dostat vysloveně záběry, že je 100% seknu, jde mi o to prostě vidět, jasně, že tam ta ryba jasně, je. Ona, jasně, když jasně. se bude pohybovat kolem toho krmítka, tak samozřejmě tu nástra uvidí, jestli ji dobere nebo nedobere, to je mi teďka jedno, já potřebuji vidět kontakty. To znamená, když zjistím, že jsem v rybách, tak budu samozřejmě vědět, že to místo je krmený dobře a pak už uvidím, jak dál podle toho i třeba, jak ten záběr bude vypadat. Takže pro mě je teďka lepší, že dostanu vůbec nějaký záběr, jo, než to tam dlouhodobě ladit. Já tady to ještě nechytal, takže nevím, co tu je. A prostě je potřeba se na to podívat. Co teď si měláš? No, tak jako trochu s tím cukám, to vypadlo, jestli to vypadne a chci vidět taky, jak mi to... Dobra, už je to pryč, to je dobrý. Aha, takže konzistence je dobrá. Jo. Teď by bylo ze všeho nejhorší vytáhnout to zpátky plný, protože samozřejmě tím bych nekrmil a nepomohl bych si. Takže nepěchovat to, jenom aby to tam fakt dolítlo a hned to vypadlo ven, jo? No, upěchovat jenom tolik, aby se to propadlo ke dnu. Dál už se to musí vysypat samo. S houskou uděláme takový malinký trik, já si ji zahrabávám do té směsi, takhle stranou, kde nemáčím krmítko. Ona jedna, která mi drží vláhu a druhá věc je, že přechytává nebo přebírá část vůně toho krmení. Mně osobně se to zdá jako hodně chytrý. Každopádně
Celkem je to praktická věc, nemá to člověk různě roztahaný kolem a ta houska navíc opravdu neosychá a ta vůně, věřím tomu, že do ní naleze ta houska, ráda přejímá pachy, tak je to tak dobře. Když se pokusíš teďka, tady jak stojíme, zarazit vidličku, tak ji do té země nedostaneš. Jo, v zimě vysloveně, když je zem promrzlá, tak je ukrutnej problém kamkoliv zarazit i ty nejsilnější, nejostřejší vidličky, takže ten stojánek naprosto ideálně dokáže umístit ten prut na betoně, na ledu, na sněhu, na zmrzlý zemi a jako zimní lov bez něj si už skoro neumím představit. Jo, vysloveně to taková, řekl bych, základní pomůcka pro moje zimní chytání. Mm-hmm. Měli jsme první kontakt, nemusí to být žádný zázračný stojan, stačí cokoliv, co prostě se dá stabilně postavit. Jo, a ještě mě zajímá taková věc, je rozdíl v postavení prutu oproti létu? Hele, tam už jsou ryby, koukám. Každopádně počkáme, co z toho bude, párkrát přehodíme, teď už to bylo takový trošku dotaženější. A jedna taková věc, v zimě je dobrý si ten záběr fakt prohlídnout do konce, to znamená nesekat první přihnutí, jo, zvlášť když se to nedaří, tak prostě počkat si, co ta ryba, kam až je ochotna zajít, až tu nástrahu bude teda obírat, tak sledovat celou tu dobu, co ten záběr vlastně, jak to začíná, jak to probíhá, kam až ta ryba je ochotná tou špičkou prostě zacvičit. A teprve potom se rozhodnout o těch změnách montáže, jestli jí dám delší návazec, jestli to, já nevím, nějakým způsobem zjemním, nebo co s tím budu zkrátka dělat. Čím je zima tuší a víc sněhu, tak čím dál významnější i to si tu špičku dobře narovnat, aby opticky teda na ní bylo dobře vidět. Ty záběry jsou hodně jemný. No já mám takový srbění, asi navážu ten druhý prut a halo. No, tohle bylo taky lepší zabušení, to je něco jak malá ploťa. Možná si i všimneš, že ty záběry jsou jako čím dál aktivnější. Problém je, tam jsou pořád jenom maličký rybičky kolem těch 10-15 cm, krásně do toho klepou, ale jako nasekání tady zatím nebylo nic. Jo, a je to úžasná story. Si připravuješ se, krmíš tady, pak chytneš takovýho. Máš radost. Vocasa. Ale prostě, tak to je. Hele, já když jsem chodil na dírky v zimě, tak to je taky podobný. Nechodil jsem na chodil jsem k nám na Jordán, tam to bylo povolený, žádný duhákodrom, žádný soukromák. A udělal jsem si díru 2 metry od břehu na metrový hloubce, vytáhl jsem takovýhle ježdíka, úplně jsem jásal, teď jsem to všem ukazoval, bylo nás tam 15, chytil jsem třeba 2 ježdíky, nikdo jiný nic a bylo to úžasný, jo, krásný dopoledne, Miruček, pokecali jsme, já nechápu, že tohle nemůže být umožněný, jo. A v té zimě ta ryba měla úplně jinou hodnotu, že jo. A když jsem chyt plotici 30 čísel, no tak to už bylo jak 2-metrový sumec na tom ledě, no. A chyt jsem 68 štiku. Skoro 4 kila. To byl zážitek, proč spatý tou dírou ven. Ona měla takovýhle břicho. Já jsem tu fotku viděl, byla taková divná, no. 4 kila, jako to mají 80 kg, to bylo fakt tak 3,60 kg, no. No, protože ona byla raněná, mládí bych řekl, že jí něco zlomilo ocas, takže nerostla do dílky, jenom do tloušťky. Normálně by měla takových 75 až 80, kdyby rostla tak, jak by měla růst, co jsem odhad. A navíc sobě měla 35 pstruha. Což ještě na té váze přidalo, no. Úžasný, že člověk musí bojovat 15 cm čudlou. No, ale pěkná. Takhle v zimě. Bylo to vzalo hodně hluboko, bude to na peán. No jo. Já koukám, že teda na špička, hele. A myslím si, že jí mám větší než ty. Uštítko, seklo je krásně na kraji. Budem chytat dál, zdá se, že ryby začínají brát. Sice jsou malí, před chvíli bychom byli rádi i za ně, teď už můžeme snít o větších. A kdo ví, třeba chytneme i nějakou docela pěknou. Nějaká bojovná. Je bojovná, ona na tom pikru, to má měkkou špičku. Takže máme další typickou zimní feederovou rybku, plotici kolem 15-20 cm. Nejběžnější úlovek. Po ukázkovém záběru jsem vylovil toto. Bojoval srdnatě. Míru možná má. Míra mi ho vyháčkuje peánem. Tak. A půlovení ho pustíme zpět. Ještě můžu dát pusu, jestli chceš. A plav. No třeba poporoste. Třeba poporoste a za pár let bude trofejní a chytíme ho větší. No já myslím, že malých jsme už chytli dost. Co kdybychom zkusili něco většího? Přesuneme se, půjdeme na Otavu, přímo na řeku.
bylo hned po dopadu. Něco nám povídá. Tak ho pustíme. A pošli mi pradědu. A nebo pratetu. Teď měl Míra proudníka a já mám zase tlouštíčka. Jako ten proudník byla krásná jikrnačka na svůj druh, opravdu hezká rybka. Jsem rád, proudníku je tady málo. Tohle to je krásný dorost taky mojí oblíbený ryby. No tak já jsem ještě ani nenahodil a Míra už taky tahá. Ale já ho nedoženu. Barevná, nádherná, v kondici. To sice mladší ročník, ale při tom zimním feedrování, zvlášť když se loví na jednom fleku delší dobu, tak většinou berou ty menší ryby. Kdybych chtěl velký, tak bych musel jít na větší řeku, na nějakou prostě 20-30 metrů širokou. Ale tadyhle je to taková vděčná chytačka. I v těch zimních podmínkách prostě se nechají chytat ryby poměrně často, běžně, krásný, barevný. A o tom to je. Je? No jo. To je jo. Dostat opravdu bude ta plotic. Je to plotic. Jak se naježela jak vokou, no jest? Krásná, barevná, mírně emotivně zrušená, ježí poutve. Půjde rychle do vody, aby se moc neprohřála v těch prstech. Koukám, oproti tomu stojí, jako chytáme se špičkou nahoru, tak to je asi standard pro řeku, to nesouvisí se zimou, pokud se nepletu, je to tak? Ne, jako to samozřejmě daný tím, že máme ty jemné špičky a zvedneme si z vody co nejvíc vlasce, aby ten proud nám je neohejbal a ohejbaly nám je ryby, protože ten ohyb, když to je centimetrový ohyb, tak ten proud samozřejmě mi to ohnul tolik, že já už bych pak ty záběry neviděl. Mm-hmm. Takže díky tomu teď jsem viděl nějakých 8 mm potahu od tohohle. Pouštíčete. No. S právě hodně ohnutou špičkou už bych ty věci vidět nemohl a musel bych čekat, jestli se mi nesekne sám. Asi je to tak? Je to tak, protože na té řece opravdu ten proud ten tah má a to vyndání toho vlastce z jeho dosahu vždycky zvýší tu citlivost, pokud je to možný. Ještě je vidět jedna věc, měli jsme asi, já nevím, 60 deka krmení. Jo, chytáme druhý flek a pořád ještě ho máme dost, takže ta spotřeba v zimě opravdu není velká. Jo, je to jenom, co se těma malýma krmítkama nahází. Nic dalšího není potřeba. To další z těch tlouštích dorostenců. Taky si všimni, že tady dominuje tloušť, protože to je tekoucí voda, tam byly, já nevím, plotice, perlín, jo, víc ryby, klidné vody. Oni si ty ryby na to zimování vybírají stanoviště, jak jim to vyhovuje. Tloušťáci jsou v proudu. Tak ten v podstatě ani nezimuje tloušť, ne? No tak vybírá si úseky samozřejmě, kde se mu ta zima tráví líp, ale je aktivní celou zimu, potravu přijímá, což ale ta plotice třeba taky. Tak jaký to bylo? Podle mě dobrý. Jak jsi se zachytal? Já myslím, že to byla taková normální zimní rybačka, prostě spíš menší ryby, dost záběru, něco se neseklo, muselo se to ladit, ale většinou takhle ten zimní feeder vypadá. No, je to spíš o malých rybách, o tom třeba často měnit místo, ladit tam ty dílky návazců a podobně. Dneska to šlo ještě docela dobře, vlastně jsme jenom po prvním kontaktu natáhli návazce a ryby nám brali, takže jsme žádné věci nemuseli řešit. A v některých případech se pojede větší ryba, pokud třeba se pak loví na větší řece, tak ta průměrná velikost je celkově vyšší. Tady jsme byli, protože tyhle místa, kde jsme byli, jsou takový celkem půvabný, ty ryby, i když třeba ne veliký, tu jsou. A na tu ukázku jsem jako aspoň doufal, že budeme mít prostě teda chytání s úlovkama, že na těch prutech něco skončí, což se nakonec podařilo. Krásný jaro, teplo, travička zelená, co budeme chytat dneska? No tak dneska uděláme takovou malinko zajímavou vložku, protože to není úplně tradiční. Pokusíme se chytat s feedrem takovým dynamickým způsobem, kdy nástraha neleží na dně.
Budeme ji házet do proudu vlastně s lehoučkou nástrahou, to bude klouzat pod ně, kopírovat dno a špička bude pořád vlastně v akci a my přitom uvidíme záběry ryb, které seberou tu nástrahu během jejího pohybu. My jim tam vlastně budeme nechávat klouzat pod ně malou kostičku housky, kterou oni budou, když to bude všechno dobře, atakovat, sbírat ji a budeme mít krásný dynamický záběry, kdy vlastně to klouzající nástrahu v pohybu zachycují ryby a ten jemný pohyb špičky, která ukazuje, jak zátěž kopíruje dno, tak přeruší ostrý záběry těch tloušťů, které vlastně nám budou v pohybu tu nástrahu dobírat. A to se chytá z vidličky nebo dá se to chytat z ruky? Dá se to chytat z vidličky, z ruky je to zábavnější, dá se tam pak uplatnit i cit, dá se to ale i z vidličky, stojí ten prut ve vidličce, je to krásně na ty špičce vidět, takže si předvedeme oboje, já doufám, že ty ryby neujeli, byly tu před několika dny, snad tu ještě budou a doufám teda, že ty krásné barevné rybky v této nádherné přírodě, v těch odstínech zeleně a podobně, budou na těch záběrech dobře vypadat. Jdeme na to. Tady se bude chytat na lehoučky paternoster, který vytvoříme rozstřižením smyčky. Takže navážeme smyčku, dvakrát protáhneme, jednou, jasně, po druhý, nasliníme. Tak, smyčka je hotová. Stříhat nemám čím, ale můžeme řezat nožem, takže zkrátíme fous, uděláme takovou asymetrický rozdělení, necháme si fous na ty broky, tak já nevím, asi 15 cm a zbytek zakončíme zase smyčkou, do které zachytím návazec z desítky. Jo, takže mám dělat ještě návazec. Návazec mám hotový, ten už tam jenom dám. A ten kmen, no tohle, co to je vhodné, jak silné? Já jsem tady použil 18, kterou vezem na Orlík, kde budeme chytat s krmítkem. A ona tady bude výhodná v tom, že se do ní bude víc opírat prout, takže mi to líp potahne. Ale jako není na tom nijak nic závislý, ten kmen může být slabší. Při tomhle tom chytání teda není potřeba mít co nejslabší vlasec, aby jsme eliminovali sílu proudu naopak? Tady se dá jako chytat i se silnější, samozřejmě nesmí se nic přehánět. No jasně, takže 40 ne. 40 rozhodně ne, tak tady zakončíme uzlíkem, aby nám neklouzaly broky. Dotáhneme uzlík. A nejlepší to bez uzlíku, kdyby se uvázlo, aby spadly? Samozřejmě to je právě to, co si můžu vybrat. Když ho nedám a ty broky uváznou, tak je můžu strhnout a dát tam nový, neutrhnu montáž celou. Tadyhle jsou vlastně kamínky do velikosti, myslím, že pěst je moc, tak do několika centimetrů a nepředpokládám, že bych váznul. Teď tam dáme broky. Pro začátek tam dáme, řekněme, dva. Pak uděláme test, jak ta sestava klouže a budeme dovažovat, kdyby se to nelíbilo, nebo zkrátka to nebylo ono. Takže teďka si uděláme test, jak nám ta sestava jede po tom dně. Hodíme do proudu. Broky jsou na dně. A ten proud je normálně, už ty dva broky má problém utáhnout. Ten proud zeslábnul od minula a ty broky dokážou tu sestavu ukotvit. S nožem se sundáme. Jsem hrozně šikovnej. A je dole. Dobrá. Takže testovací fáze 2. Letí tam jeden brok. Už se musím víc napřahnout. Brok je tam. Myslím, že by to šlo. Malinko cestuje. Chytat budeme na rohlík. Někdy lepší trhanej, tady na ty menší rybičky použijem kostičky, co mám připravený na přehradu. A jdeme na věc. Zatím to z lehoulinka malinko kloužátům pomáhám, protože ten proud opravdu zesláb. Jo, takže když ten proud to netáhne, tak ty to trošku přizvedneš. Já můžu tomu pomoct tím, že to malinko přizvednu a pomůžu tomu. Takhle z volné ruky se to dá. Samozřejmě se to už daleko hůř dělá v případě, že chytáme z vidličky. Jo. Potíž je v tom, že minule tady těch ryb bylo daleko víc, já bych řekl, že už jich hodně prošlo. Doufám, že tady ještě nějaký záběry dostanem. Minimálně boleni tu jsou, takže všechna ryba určitě ještě neprošla nahoru. Byla ryba? To byla ryba, teď jsem ji hodil normálně do vzduchu. Aha, tak to jsem vůbec nevěděl. Normálně jsem vyhodil do vzduchu nějakého tlouštíka 10 cm. No, ale nádherně. Já miluju jaro.
Začíná to zelená, to je krásně teploučko. Konečně jsem mohl sundat péřovku. Ryby neotravujou. Tím, že by se člověk musel slizit. Bohužel teda opravdu neotravujou. Takže teďka pro změnu, aspoň na ukázku, dáme do vidličky. Pokud to ten prout utáhne, no teď je to krásně vidět, no, jak to skáče. Teďka to je vidět, jak ten prout to nese a ta špička se jemně zachvívá. Ha. Jo, krásně ukazuje každý kamínek. A záběr samozřejmě vypadá, tohle furt jsou ještě kameny. Teď to bude zrychlovat, ten prout to napíná, tak se to trošku zrychlí, pak to se začne ochabovat ten pohyb, ale bude to prostě, teď se nám to myslím zastavilo někde, takže to můžeme popotáhnout. Jo, jenom popotáhneš, abys to přizvedlo a zase jde dál. Je lepší, když je ten prout o něco hlubší a prostě silnější, aby to jelo. Pak se to musí vychytat s tou váhou ty zátěže. Teď začínáme, řekněme, na přehradě asi 3-4 km od jejího koncového vzdutí. Končit budeme dneska přímo na místě, kde teda přehradu ohraničuje jez. Řeka tady je už hluboká, v maximálním vzdutí bývá hladina ještě o metra půl výš. Teď tady máme před sebou hloubku asi 3 metry. Budeme házet prakticky do prostředka, těžká krmítka, masivně krmit flek, protože proutou jde rozplavovat, takže budeme spotřebovat poměrně dost krmení. No a co se týče montáží, tak si s tím hlavu nelámem, stačí další návaz. Mám na jednom prutě paternoster, na druhém průběžnou montáž. Davidovi jsem taky doporučil průběžku a uvidíme, co to bude dělat. Co budeme chytat? Chytat budeme na bílý červy a kostičky rohlíku. Většinou je to tak, že ty bílé červy se s nás sbírají rybám ze dna, takže je na ně víc záběru toho cejna. Ta kostička má tendenci trošku víc splouvat, takže ji berou jelci. Je tady jesen, trošku i tloušť v malých velikostech. Já jim tam na bílýho červa, kousek rohlíku a červenýho červa. Si myslím, že tady ještě dneska neviděli. Jestli máš tu průběžku, ona má tendenci se trošku motat, vždycky s tím takhle zaklep a mrkni na to, protože jinak z toho děláš pevnou montáž, tady ti to upálí, jak se ti to tam obtočí. No, seš nejníž. Jo! Ale strašně veliký. Jesen? Říkal jelec. Jesen. Hele, je za ty odravce. Hřbet. Bych to typnul na štíku. Ale slušnou možná. 1-0. Ale to je něco very, very little. Very little fish. No to je o dost menší než ta moje, to je vidět, no, na první pohled. Takže, no co, ale už vedeš jenom na gramy. Už vedeš jenom na gramy, ano. Ryba, ten jesen. Je moc pěkná. Červený poutvičky. No, přelezli jsme si jinam, protože já jsem to i ráno avizoval, že budeme chytat ještě na jednom místě vejš, kde by měly být plotice. Já si myslím, že tu budou, protože tohle je místo, kde vždycky tuhle dobu byly a jestli tady nenachytáme ryby, tak už prostě nikde. Ty cejní mě ráno zklamaly, protože prostě tam nebyly, najížděly na malé ryby, oukleje, jeseni. Nevím, v čem je chyba. Jsem se kouknul na tebe, čověče, a místo toho, abych... No, rozhodně nám to tady bere, takže snad to bude lepší. Hned po dopadu. A ty plotice se najíždějí po ten je zatřením, jo? Teda. Ty plotice tahnou proti proudu a tenhle jes je pro ně nepřekonatelný, takže se zhukují tady. Dá se tu celkem slušně zachytat. Není to buchví, jaký kvanta ryb, ale rozhodně je tady chytačka slušná. Jak dlouhý návazec? Dlouhej. 70-80. Fakt tak moc? Odbočku, hele, jak dlouho tady? Tak, 15 a 75, řekněme třeba. Jo.
Jesen, člověče, není to plotice. No, lepší než tam dole. Bílý červy teda, jo? Klidně červy, housku, a červy vydrží díl. Nekecej. Jestli tě to teda nebude vadit, ale jako jinak... Ne, mi to nevadí, že budem tahat rybu za rybou. Ty jsi nechával to nejlepší na konec toho tak... jarního chytání, víš? Jako tohle je jistota, no, jistota je kulomet, ale... No, sice je malinkatá, možná nejmenší, ale... Má červený očičko. Sesil neboli cejm. Kejm. A tě vám nestáhne? No, taky by mohl, protože tady stojím jak... Jak když nestojím. Cože, mám záběr, jak jsem viděl tu vohnutou špičku. Plotička. To už je 15. Jedna za druhou. To je krásná. Já mám to hodinu. A mi tak koukala. Koho mi tak připomínáš, člověče, s tím líbáním? Já nevím, manželku? Že by? Nástrahu dopravíme velmi přesným hodem do lovného místa. Tady takto. Je to asi o 6 cm výš, než jsem předpokládal, ale myslím si, že to bude dobré. Se díváme na špičku, už tam je záběr. Obrovská ryba. To krásný jesen, si myslím. Oh. Ale pěkný, teda to se musí nechat, co? Jesen. Kolik dorůstá takový do jesen? No tak 60 cm se chytali občas v Čechách, ne? Rekord krásný je nějakých 62, ale myslím si, že může ještě víc. Tak ho pustíme. Fešák. A pošlíme toho 60. Je kříženec? No to je cejnoplotice. To je cejnoplotice. Ta velikost průměrně je takováhle, který by mají i jikry a třecí vyrážku, nevím, jestli jsou ale plodný. To znamená, oni se účastní výtěru, ale nevím, jestli z těch jejich jiker ještě někdy něco vyroste. No, jsou tam znaky obou ryb, má dlouhořitní ploutev oproti plotici, má menší ten chobůtek oproti cejnovi. Takový ode všeho trochu. A pěkně tlusí břicho teda. Tohle je jikrnačka. Krásný. Je to ryba bojovnější než oba rodičovský druhy, to je zajímavý. A jak se to jmenuje teda? No, nemenuje, je to prostě hybrid mezi druhovej kříženec cejna s plotici. Tohle už asi není kříženec, ne? Ne, to je normální cejn. Celkem pěkný. Se ptám tak blbě, jak kdybych tě neviděl cejn. Zdejší standardní velikost. Pěkný. Tak pojď. Na tomhle místě zkusíme, aby jsme chytili parmu v nadit vlastně tím, že budeme dodávat do vody bílý červy. Máme jich tady skoro litr a použijeme k tomu speciální krmítka. Máme tady dva typy. Ten starší je krmítko z plastu, do kterého se ty červy dávají dovnitř, zavřou se tam, má to víčko. Červy se nabírají. Nasypou se tam. Pak to krmítko má otvory, kterými ty červy jsou vyplavovány ven. Tenhle typ krmítek má trošku slabinu v tom, že se většinou dělá v malý škále zátěží, to znamená hodně často setkáme se situací, kdy to krmítko neváží tolik, aby jsme ho udrželi na místě. No a pak nezbývá, než zvolit jeden ze dvou kroků. Buď se spolu s ním dá na kmenový návazec ještě jedno olovo, což ale vede občas k motanicím, anebo druhá věc, za cenu ztráty kapacity se jedno olovo šoupne dovnitř, zavře se tam spolu s červy a krmítko máme rázem o nějaký ty gramy těžší. V nedávné době se objevil jiný typ krmítka, který využívá plast, do kterého je plný děr, do kterého si červy zalezou a postupně se uvolňují z té vody tak, jak vylejzají zase ven.
Tohle má ovšem trošku nevýhodu, špatně se do toho ty červy nabírají. V podstatě se tam musí nechat nalíst a za tím účelem je dobrý si do toho do ty nádoby s červy těch krmítek dát několik. A na konci krmítkového návazce mít karabinu a postupně si tam ty krmítka měnit tak, jak si do nich ty červy stačily nalíst. Jo, můžou být dvě nebo tři, více zbytečný. Ale tímhle způsobem člověk má připravený nabitý krmítko a vlastně jenom ho na karabině vymění a okamžitě nahazuje nový. Jo, potíž je potom při skončení lovu trošku dostat ty červy ven, většinou se to nechává vylíst ven někde na balkóně nebo venku. Oni si časem vylezou nebo se tam zakuklí. První rybiška. Takže máme aspoň plotici do začátku. Máme takový ostrý rázný záběry. Když jsme tam krmili jenom červama, tak to moc nenajíždělo. Konec konců jako cílem byla Parma. A Parma není ani tady moc hojná ryba. Potom, co jsem teda začal krmit v nadící směsi, tak záběry začaly prakticky okamžitě. Takže máme první počinek, no a snad to bude lepší. No, je to jedna sorta. Na ten parmový návazec z 18 se to hůř seká. Doufejme, že přijde lepší ryba. Tahle tam má drápanec od dravce, dravci tu taky jsou. Kde je malá, Míro, tam bude i velká. To bude karas asi pravděpodobně. Ale větší. Co to bylo? Bylo to na červíčka. Cílová ryba? Samozřejmě Parma. Dnešní večer dopad velice tragicky. Parmy mi brali minulý týden, ale přišlo velký ochlazení, zvedla se voda a to máme za sebou. Teď voda zase klesá, pořád je ještě zima. Hrozně jsem tomu věřil, že nějakou rybu chytnem pěknou, nějakou Parmu, proto jsem sem vlastně Míru táhnul, no, ale bohužel záběry, který jsem měl, bylo jich málo, tak ty jsem neproměnil a budeme pevně doufat, že ráno bude lepší. Zatím to vypadá teda beznadějně, tak bych to řekl, no, ale tak jsme rybáři a nebudeme házet ani flintu, ani pruty do žita. Balíme, jdeme se vyspat na zejtřek. Hnedka první nához byl tam, ale no ryba. To je spíš ještě děťátko. Jde jasně vidět, že mu ještě z pusy kouká rudlik. No. Tak upaluj. Na co chytáš? Standardně na červy. Karel Tonda, Tomáš. Oni se totiž ve vodě povídají, ty ryby je slyšej. A tím pádem je to snažší tu rybu chytit. Parma to je. Parmu, Parmu. Máme Parmu. Nechal jsem ho chvíli hýdat. Krásně jezdí proudem a není úplně malá. Trošku divočí. Jako včera těch červů jsem totiž padlo taky dost. Smotej druhý prud, Davide, prosím tě. Jo. No, on jde hodně. Smotej druhý prud. Do něj jde. Kámen. Kámen. Já ji nechtěl pustit toho druhého pruta, tam máš pletenku, což jsem si nevšim. No, to zemí. No jo. Jako. No, kde se vypnula, Míro, jo? Nevypnula, utrhla. Tak před chvílí jsme přišli o pěknou Parmu. Nedal jsem moc na radu ospré, dal jsem tam šňůru s tím, že jsem si myslel, že to bude trošku lepší, ale bohužel s tou 14 návazcem je tam problém v tom, že ta ryba pokud trošku víc zabere, tak ta 14 nevydrží, no, nepropruží prut, nebo prut propruží, ale nepropruží ten vlasec a Parma má poměrně dost velkou sílu a když hodně zabere, tak se může stát, že se to utrhne, no, takže zřejmě jsem zvolil špatně, docela toho lituju. Bohužel jiný naviják tady nemám, kde bych měl nějaký vlasec, tak budu doufat, že příští ryba se už podaří, no, jinak chytáme víceméně stejně. Tak dneska jsem vsadil na větší sousta kostních červů a hned se to vyplatilo, ale byl to zatím teda jediný záběr, tak uvidíme. Jsou tady nádherný Parmy, nachytal jsem jich tady hodně.
Vytáhl jsem se Míru, že si krásně zachytá, no a zatím to nevypadá. Večer byl bídnej a uvidíme, jestli dopoledne to bude lepší. Je na to, co chytáme za velikost ryb, tak tohle to patří mezi ty větší. Tak šupaj ti. Tvrdej prut. Jo, na navijáku prostě vlasec takovej, makovej, pak pletenku. Jako to vůbec nevíš, jako prostě ve chvíli, kdy s tím něco děláš, co si můžeš dovolit. A navíc ještě já si dávám pod pletenku tlumič, prostě dám ještě 2,5 metru vlasce, aby tam aspoň něco tlumilo, jo. No a teď jsem měl tu parmu na 7 metrech a jenom jsem se jí pokusil prostě, jo. Takže se prohla ke mně, jak jsem se jí teda snažil odvít ty šňůry a pak udělal prostě zpátky ten pohyb, jo. No, tam ještě to upálila. Tak já si myslím, že to tady nebylo úplně špatný. Akorát to tady vždycky nebylo špatný, zrovna když jsme neměli kameru. Jestli si vzpomínáš na ty naše útoky na parmy, které se nám tady podařily, tentokrát to nevyšlo, nevím proč. Co si myslíš, že je důvodem? No tak jako musím říct, že jsme to tady teda udělali v takovým, zase jako letos se nám to daří skoro po každý v takovým tradičním okamžiku, kdy ta ryba se někam hne. Tady byla prudká změna počasí, týden prostě pršelo, ochladilo se, teď se to začíná teprve zlepšovat a prostě ta ryba, co tu před týdnem byla, a to nás vyprovokovalo taky k tomu, že jsme se vůbec jako vyrazili, tak ta ryba sjela někam dolů. Jo, navíc to braní je vlažný, já jsem tady nakonec dělal to, co umím líp, rozkrmil jsem flek a snažil jsem se chytit ryby a ty ryby prostě tam opravdu nebyly. Jako tam jsem překrmil flek prvním půlkilem žrádla a pak prostě už ty ryby jsem tam do toho zobly. Nedalo se s tím udělat prakticky nic. Ty parmy, ty včera teda stagnovaly úplně, to jsme tady vlastně zkoušeli a proto taky jsem dneska se věnoval, řekněme, jiným rybám. A co si myslíš o tom použitím šňůry, tak jak jsem to udělal? Já to teda považuji za velkou chybu a celý ty dva dny mě to tady trápí. No jako ta šňůra je dobrá v případě, že teda máš nečitelný záběry, ale jsi schopný používat silný návazce. Jako se 14, ty máš říční feeder, který je poměrně tuhej. Mm-hmm. Jo, vlastně tu rybu jsem zkazil nakonec já na tom prutě, protože jsem jí zdolával já v té chvíli. Ta pletenka téměř nepruží, ten prut je relativně tuhej a návazec ze 14 nedokáže prostě upružit dohromady nic. Takže vlastně situace, kdy jsem o tu rybu přišel, byla taková, že najížděla do druhého prutu, já ji potřeboval pozastavit, aby se smotal. A když jsem se vlastně do ní jenom trochu opřel, tak jsem ji vlastně skroutil k sobě a v té chvíli, kdy ona mávla tou hlavou do druhé strany, tak urazila prostě tu jedinou část, která byla nejslabší, to byl návazec, protože nic jiného se nepodalo. Prut už jako by se musel ohnout někam daleko za půlku, na což jsem neměl prostě potenciál silový v tom návazci. No a pletenka, že jo, nepovolila nic. Jo, takže na zdolávání velkých ryb, pokud se používá pletenka, je potřeba odpružovat a zakončit ji třeba 2-3 metrama vlasce aspoň. Jo, jako tady vlastně to bylo hodně tvrdý a vyžadovalo by to teda daleko silnější návazec. A šla by použít třeba feederová guma? Feederová guma by se tam do toho návazce zařadit dala, jako taky se to dá dělat, jo. Je potřeba prostě tu sestavu odzkoušet, jo. Jako tam musíš vědět, co si k tomu můžeš dovolit, musíš vědět, jak ti to funguje, jo, a tak dál. Samozřejmě, jo, udělat to na blind, vyrazit někam s tím, že se na to chceš spolehnout a nemít s tím vlastně něco odchytáno, je takový dost rizikový, no. Každopádně prostě dneska nás ta pletenka stála teda rybu, no. Možná, ale mi teď přinese, nepřinese, no, sakra. No nic, já to vyzkouším s tou feederovou gumou a pak ti řeknu, jak se vydařilo. Já bych normálně ale tady chytal s 20, 18, 20 monofilem. Proč nejdou parmy? No, to je jednoduchý, protože parma není srnka, že jo? Srnka vyjde z lesa a myslivec střelí a je po ní. Ale do té vody nevidíš a ta parma prostě nejde. No. Prostě parma není srnka. Na tuhle tu vycházku jsem se docela těšil, protože mě David vzal na místo, kterému soukromě s kamarády říkají Království línů. Je to taková trošku zapomenutá tůň, utopená v lesích, chytá se tady hodně málo a snad právě proto tady jsou opravdu nádherný exempláře tyhle dneska poměrně vzácný a mizející ryby.
Takže já se těším, že si tady zvednu osobák u lína, protože přes 40 jsem se u nás na těch našich malých říčkách nedostal. A pokusíme se tady vlastně objevit novou rybolovnou metodu. Tady se lovilo vždycky na plavanou a my sem teďka vneseme feeder a pokusíme se ty plavaný alespoň přiblížit, protože si myslím, že na revíru tohohle typu ta plavaná prostě je nadřazená feederu a určitě prostě by byla lepší a úspěšnější. Takže spíš jde o to ukázat, že ten feeder taky na to má a že může chytat pěkný ryby a že se tý plavaný určitě alespoň teda dostatečně přiblíží, aby netrhnul ostudu v porovnání s touhletou typicky línovou technikou. Namíchali jsme dvoukilový balení krmiva polský provenience, určený přímo pro lov lína. Je to takový trošičku hrubější krmení, docela hezky pojí a přidáme tam samozřejmě živou složku. Přidáme tam poměrně dost bílých červů, symbolicky trošku i kukuřici. Tak červy s kuklama. Krmítkem budeme krmit určitě, ale základ místa si položíme rukou, protože naházet krmítkem na malý vodě tohle formátu a na krátkou vzdálenost pořádnou hromadu by zabralo hodně času a byl by to hodně velký kravál, takže myslím si, že jednodušší bude tam hodit na začátku, já nevím, polovinu toho krmení v podobě koulí a pak už jenom dohazovat krmítkem, kolik teda se tam do toho krmítka vejde a spolehnout se na to, že tam nějaký základ krmného místa bude ležet vlastně od samého začátku. Tady je vidět, jak je potřeba mít tu nádobu velkou, protože i když toho krmení byla to dvoukilovka, ono to bobtná rychle, tak teď už je toho nějakých 5-6 litrů, tak i když je toho těch 5-6 litrů, tak prostor pro tu manipulaci, když se s tom člověk hrabe a přehazuje to, tak je potřeba minimálně dvojnásobnej, takže já jsem rád, že ten kýbl je asi na 15 nebo 17 litrů a krásně se v něm člověk může pohybovat těma rukama a nepadá mu to nikde kolem. Podíváme se, jak z toho bude udělat koule. Koule na stojatou vodu by měla mít takové vlastnosti, že samozřejmě bude kompaktní a celá, musí přestát cestu vzduchem, nemůže se rozpadat za letu, aby krmila celou dráhu. Musí dopadnout na hladinu, ale pak už se má rozbít prakticky hned po nárazu a, nebo při něm a zakrmit nejenom teda udělat nějakou hromádku na dně, ale měla by se vlastně ta složka toho, nebo to krmení by se mělo dostat i do sloupce, takže to krmení by se mělo po dopadu na hladinu roztříštit a udělat krmnej mrak. Teď zase s tou kamerou flákal, kde si neměl, protože za celý jaro první velká ryba, ty prošvihneš. Kdyby jsi tady natočil, jak mě tady honil, tak jsi mohl mít úžasný záběry. Takhle budeš mít jenom nabírání kapra do podběráku, ale je pěkný. Kapřík je to pohlednej. Na tyhle tůňce překvapí. Trošku si povolíme. Snad jsme tu smůlu prolomili. Vzal normálně bílý červy na krátkým paternosteru. Na tom stojáku to nemá cenu dávat daleko ty červíky. Nejenom království línu, jsou tady i takovýhle kousky. Mírně invalidní, ale bonitní a hlavně teda musím říct, že na svoji postavu uměl docela pěkně tahat. Jakou používáme montáž? No jak vidíš, paternoster s kratším návazcem, paternoster kvůli boření do bahna, zátěž na gumě, 14 návazec, kmen 20. Takže to teďka celý rozřežeme a převážeme, protože po tomhle se tomu už věřit nedá. Jako takováhle ryba z toho vyždí mala maximum a je potřeba mít stejně důvěryhodnou sestavu, jako tam byla, to znamená, já už tomuhle nevěřím. Sedím tady už asi 2 nebo 3 hodiny a mohl jsem si za tu dobu trošku ten flek prohlídnout, protože jsem tady byl poprvé, takže konečně vím trošičku, jak to tu vypadá, co si o tom myslet. Pokusím se přiblížit, jak jsem si všechny ty svoje poznatky přebral a jak jsem se teda rozhodnul zařídit podle nich a připravit se teda k tomu lovu, protože hodina línu ještě nenastala, ale už brzo nastane. Oni začínají brát, tak já nevím, před soumrakem kolem 7 hodiny. Byli jsme tady dřív právě proto, aby jsme si to trošku prokrmili a osahali a připravili všechno. No a je tady pár takových specifik. Tahle voda je poměrně malá, mělká, takže náhozí krmítkem dost plaší ryby. Díval jsem se na to, když mi tady v tom krmném místě byla bílá ryba. Ty dopady opravdu vždycky znamenají únik hodně ryb z toho zakrmeného fleku. Takže až tam ty líně najedou, tak bude zřejmě lepší nedat tam
nedat tam zátěž v podobě krmítka, protože to krmítko má teda velikou zvukovou kulisu při dopadu, je to strašná rána. Dám tam lehčí asi 10 gramů olověnou zátěž, což mi dovolí ten flek přehodit a v klidu a potichu to tam dotáhnout. Podobně jako to dělají lidi, co chytají se splávkem. Ten flek budeme krmit rukou, tam dohodíme, takže se to ve vlnách několika bude dokrmovat prostě koulema a krmítko zůstane ve futrálu. Druhá věc, je tady trošku bahnitý dno, takže jako montáže se osvědčují, začal jsem s nima, docela to funguje, paternostery, stačí krátky, protože ty ryby, co tu jsou, kromě perlína všude přítomného, kterého nechceme chytat, tak tady je cejn, kapr a ten lín, tak tyhle ryby nepotřebují dlouhý návazec na stojatý vodě, takže máme vlastně paternoster s kratším návazcem, ta zátěž se sice mírně zaboří, ale ten návazec je volný a v podstatě o tu zátěž zabořenou tím spíš ty záběry jsou dotaženější. Důležitý jenom potom mít tu sestavu natolik pevnou, aby jim ta zátěž zanořená v tom bahně neposloužila těm rybám k utržení návazce. No a protože se tady loni hodně osvědčila rousnice, tak samozřejmě jsem se nechtěl ošítit tuhle nástrahu a tím pádem jsem tady pořešil i nějakou sestavičku pro lov s rousnicí. Bude to samozřejmě taky s olovem. Mám ji nahozenou tamhle vzadu v tom průlivu, bokem zatím. To je odtud by ty líni měly přijet. Je tam delší návazec než u toho paternosteru. Rousnice jsme dali jenom, bo jsem dal jenom půlku, protože mi to připadá, to stačí, je trošku už ožihlaná, bude potřeba ji vyměnit. A zátěž je na paternosteru, ale ten paternoster je průběžný, aby se v případě takového toho nesmělého drkání dalo snadno povolit, tady vás to může protahovat. A je tam teda daleko větší vůle pro nějaký to líní po potahování, než kdybych to tam měl uvázaný napevno. Co se týče nastražení, tak já, když dávám rousnice, tak hodně preferuju tenhle, už tady žere hmyz, tenhle způsob, kdy ta rousnice je navlečena přes háček až na vlasec a dívá se z ní ven, nebo z toho háčku vyčnívá jenom takový kousek, který teda slouží k zaseknutí ty ryby. Jinak to dost maskuju a to takový poměrně přirozený a jako hodně ryb to bere celkem poctivě a dobře se s tím seká. Furt jde do mě, takže teď tady začal jančit. No, asi to bude ten lín. Hází to kotrmelce, řádí to tady pode mnou, šlo to ke mně, takže jako sílu jsem vyvinul až teď. Teď ta ryba stojí na místě a hází salta, vaří se pod ní voda. Vzala ty bílý červy na tom paternosteru, záběr jak tisíc jiných. A mohl by to být opravdu ten lín, protože tohle kapr není. Je to sympatický dorostenec. Ale lín to je. První lín z království línů. Hele Míro, já jsem si všimnul, že máme špičky prutu nahoru na stojáku. Má to nějaký zvláštní důvod nebo? No já hlavně tady v tom stísněném prostoru bych těžko narovnal dva pruty špičkama podle břehu, takže v podstatě on to nijak nevadí a je to takový tady skladnější a vejdu se sem. Kdybych to dal podle břehu, tak se bojím, že bych si tady sám sobě překážel. Takže jsme v podstatě přestali chytat. A já chytat začínám. Na co se chystáš ty? No na plavanou určitě ne. Budu chytat líny na feeder a sice obrovské líny. A nebo taky ne, ještě nevím. Teď to přijde. Je to jenom otázka času. Dlouhýho. Tak tohle jsem vyndal po hodině, kdy to tam leželo bez hnutí špičky. Jsou vidět dvě věci. Za prvé teda žížela z velké části odolala, jak byla navlečená na vlasec. Ale zajímavá je tahle pasáž, tadyhle je normálně vlasec omydlený od požeráků, ta ryba normálně hlodala několik centimetrů návazce až na požerákách, protože to je úplně celý zkroucený, narušený, ten vlasec je drsnej, jako nosnost tam je úplně minimální už, takže mě
poměrně velká ryba dokázala šrotovat asi dlouhou dobu žížalu a já to ani neviděl. Takže jediný, jak jsi neviděl záběr? Jediný, co je jako vysvětlení logický, je, že ten návazec je příliš dlouhý, ta ryba si v klidu požužlá a vyplivne a nenapne to. Takže já budu zkracovat, zkrátím ten návazec na polovičku, protože ty záběry prostě musím vidět. No, ten velký lín to není, ale stejně mi to udělalo radost. Je to velký cejn. No velký, větší. No tak tohleto teda, no to je lín. Tak slíbil jsem lína a je tady. Podívejte se na něj. Teda pravda, žádný obr to není, ale je nádherný. A tady vidíte, že lín je opravdu jedna z nejkrásnějších ryb. To zbarvení a tvar těla, to je něco úžasného. Taky oproti těm ceňkům, který jsme doteďka chytali, najednou na prutě byla ryba, která se bránila. Prostě uháněla, no uháněla, jela šíleným fofrem. Hele, paděj se na něj. Co mu říkáš? Já bych řekl z děnda fešná dívčina. Fešná dívčina zelená. Sluníčko začíná zapadat, malinko, a teď to začne. Se pere zdaleka víc než cokoliv a mohl by to být lín. Jako zase tak velký to není. Hází to salta, je to lín. Máme někde podběrák? Podběrák je tam v tom futrálu za mnou. Krásnej. To lín a vypadá velice, ale opravdu velice pěkně. Super. Barevnej, zelenej, zlatý, oranžovej a podebraný. Paráda. Barvičky. To jsou oni. A to bylo na tu rousnici? Bylo to na tu rousnici, byl tam ten těžší prut. Tak... Dobrý. Dělám film o filmu. Čočka do čočky. Mhm. Dobrý. Panové, já se vás dovolně vyfotím, jak děláte toho filmu. Sluníčko tamhle nádherně zapadá. A je to přesně hodina, kdyby měli brát. To vím já, bohužel to nevědí ryby. A nebo vědí, hele. No tady mi druhý prut. Dobrý? Je to velký. Je to dobrý? Je to pěkná ryba určitě, nevím, možná kapřík, možná lín. Je to lín a je pěkný. Začíná se mi to tu líbit. A je to holčina. Fešná, fešná holčina. Šup, blu. Tak. Pošli nám to z trejdu 60 cm. Pojď ho podebrat. No, čičo, pěkný je. No sláva. Tak jsme se dočkali. No jak je krásně zbarvený. Úžasná ryba. Tak jsem se dočkal. Stejně je to jedna z nejkrásnějších ryb. Takhle ho dám dopředu, aby byl větší. Ještě takhle. Super. Tak hurá. Výborný, tak ho pustíme. Tak ho. Krásnej, opravdu nádherný. A tomu říkám, to je tečka za dnešním chytáním. Teda pro mě, protože já jedu domů. Tady mám takovou specialitku pro chytání na večer. Ještě nikdy jsem s tím nechytal. Tak to vyzkoušíme. Je to chemické světýlko na špičku prutu. To chemické světýlko se takhle zasadí do té trubičky. A tahle ta část se vysune, ta spodní. To asi není vidět. Ta se vysune, nasadí se na špičku prutu a pak se to tam nasune a ono to tam přitlačí a na špičce bude mít kliklik, takže můžeme chytat i v noci a uvidíme, co to bere. Tak já to jdu nandat. Takže to vysuneme na druhou stranu. Až to tam
nasadí a nasune zpátky a máme to tam krásně zajištěný, takže na špičce máme knicklicht, akorát před teda chytáním ho zlomíme, můžu se takhle nakousat, to znám dobře ze sumců, trošku procvrnkat, aby se chemická reakce rozjela a zasadíme. Chytat v noci s tím chemickým světýlkem je celkem dobrá věc, ale má to trošku jednu vadu. Ve chvíli, kdy se udělá úplná tma, tak člověk nemá orientační body, přes který by vlastně viděl pohyb toho světýlka. V té čirý tmě prostě to světýlko se mu houpe před očima, za chvíli se mu dělají mžitky. Takže je dobrý, když má člověk pro ty dva dát světýlka vedle sebe, protože pak vlastně jedno světýlko je pevným bodem vůči druhému a ten vzájemný pohyb je vidět poměrně dobře a je to daleko lepší, než teda mžourat na jedno jediný. Co tam máme? Tak další línek, tentokrát je to kategorie jako dorostenec. O to je ale živější a čilejší, lítá jako blázen. Vzal tu lehoučkou sestavičku s malým háčkem, takže zvědav, jak to bude mít hluboko. Krásný baculáč, samozřejmě holčina, jak jinak tady, jsou samý holčiny. No ale jestli to už může být, tak ho klidně můžeme pustit zpátky do vody. Vidím tady kyblík třešní, takže předpokládám, že pojeme na tlouště. Jak na feeder s tlouštěma? No, já tady mám nevyřízený účty z jara. My jsme tady na jaře byli, točili jsme tady záběry, kdy jsem se snažil ukázat, že s feederem se dá chytat dynamicky, kdy se ta nástraha minimálně zatížená hodí do proudu, ten ji unáší a na špičce vidět, jak se ta nástraha posouvá, pak i záběr. My jsme ten záběr neměli, no, tak jsem tady teďka s třešněma znova. Tenkrát na jaře ty ryby migrovaly, třeli se pak někde v proudu a prostě už tu nebyly. Teď doufám, že jich tady pár je a prostě zkusíme to znova. Tloušť třešně miluje a zejména ryby střední velikosti na to berou prakticky okamžitě a bez velkého vnadění, takže se pokusíme to napravit. Ta třešně je navíc výborná pro tenhle styl lovu, protože sama o sobě je dost těžká, nemusí sem dávat broky. Budeme chytat tlouště i třeba se zátěží, nebo jenom se chytají tlouště bez zátěže? Ne, samozřejmě ta zátěž je běžná všude, kde ta voda trošku víc proudí, kde se hází dál, kde se to chce ukotvit na jednom místě. Tohle je taková spíš třešnička na dortu, je to jiný, prostě ten feeder. Já nemám rád, když se všichni chytá pořád stejně. Takže můžu jít takhle z ruky, jo? Jo, můžeš normálně z ruky, to ucejtíš, to je jak když ti něco bere smáčka, nebo tak. Ale jaký jsou ideální třešně na takovýhle chytání? Hodně zralý nebo? Zralý a velký. Zralý a velký, jo. Šťavnatý, co nejvíc šťávy, aby to prostě dávalo pachovou stopu. A chytá se na taky na celý nebo jenom půlky? Celý půlky, ale ta půlka je rychlejší, prostě tam není pecka jako. Rychleji to uvolňuje to. Když chci jako fakt velkýho, tak vylámu pecku střešně, tím ji rozervu, ona strašně vešťáví. A prostě je to velký sousto a dáš jí tam celou. Dám jí tam celou. No a někdy je házím normálně i celý. Když jsou to malý třeba, tak. Ale většinou se snažím je otevřít, protože tím je lákavější. Ale ten, co to vzal, já jsem si myslel, člověče, že na takhle bez toho olůvka, jak nemám přímý kontakt, že to neucítím ten záběr. A to byla taková rána. Naopak to je o to důvěřivější. On nic necítí, takže to prostě sebere a. A to je pěkný. No, možná 40. Nechce. Co to máš za vlasec, abych si ho. Hele, nějakou 14 si myslím. No nádherný, nádherný. Mlíčák ještě má, hele, jdou do druhého výtěru. Teďka na začátku léta mají druhý výtěr a. Jak to pozná? Má třecí vyrážku, je krupici. Aha. Krásný, opravdu nádherný. Popustíme, ne? Šup. No a to zkusím asi z ruky, člověče. Možná nevím. Chytí se tak na třešení na ryba? No tak ten tloušť tvoří takových 95% úlovků určitě, ale občas se chytí amur. Už jsem si dvakrát myslel, že mám svého životního tlouště, prostě vyšel z toho vždycky amur kolem 60. Jednou jsem chytil kapra, no ale ten tloušť opravdu dominuje. No. Sem tam vzác něco jiného, ale to už jsou opravdu rarity. Na přistavování štika, ne, by to mohla. Štika se taky dá, jako známí tady chytili štiku 98 při stahování té třešně. Fakt? A to už je hodně let. Jdeme na štiky. Ten vítr mi leze na nervy.
Je vidět, jak jsou níž prostě. No, ale krásně zase za špičku je vzatý. No tady bych se slíknul a šel tam celý. Myslím, že můžu dát i houpačku takhle malý rybě. A. Jste zvedali ryby. Jsem tam. Jo, taky má třecí vyrážku. To teprve začne napínat. A už to splouvá krásně. Dvě ryby jsme tady chytili, rozhodně jich je tu málo a navíc vypadá to, že jdou do toho tření, takže nemá cenu tady se snažit ulovit těch čudel víc. Jsou trošku níž, takže si chytal ty jako osoba po proudu. Myslím si, že jako demonstrace techniky to stačilo, takže zkusíme chytit pořádný otlouště. Určitě, kam pojedem? Já se napřed podívám tadyhle kousek proti proudu, kde je taková jamka, kde by nějaký čtyřicátník měl stát, to je bleskovka, tam prostě je ten flek, já nevím, 1x3, takže to je na 5 minut. A pak se přesuneme na Otavu, to je větší řeka, tam si myslím, že jako bude šance na ty čtyřicítky určitě velká, 50 není nemožná věc. Tak jedem. Taky hubenej, úplně prázdnej, snad se teďka přelit. Úplně má takový vpadlý břicho. Jakou montáž tady? Normálně paternoster, takový ten dlouhej. Jo. 15 kolovů a 70. Jasně. Tady se chytat z ruky nebude. A když vidím to malinký místo, tak přemýšlím, že spíš se budu koukat. Nechám tě v akci. Můžu se střídat. Nebo se budem střídat, to je taky dobrý. Jak Míra říkal, tak si navážu klasický paternoster. Znamená jednou. Už jsem měl háček. Takže i s háčkem. Druhý. Tady dáme olůvko, od sam courek volnej. Háček už je navázaný. A nebude velkej teda, ale... Ale jde ti do křoví, trošku přitáhni. Nebo si vlez do vody. Dobrý, čověče, asi.
On šel hodně do tebe, jako nepouštěj ho k tomu roští hlavně, oni tam zalejzají. Já to vymotám. Takže ještě dál a víc do proudu, no. To je jo, tady standard, to je takový normální tady, no. To je jo, ale to je fakt velký. Takový 47. 6-7, no. Vylovíš si ho? Nebo ti ho mám chytit? Zkusím to. No. Musím teda říct, že tohle je ryba... nádherná. Tak. Tak pláv a pošerám ještě nějakýho. Čup. Jedem. A fakt to byl takový jemňoukej záběr. Je, já mě tady drbal takovýhle dobu a nesek jsem si. Zadrgání. Zažiješ, když přijdeš na ten flag, kdy máš třeba během půl hodiny 4 záběry a další 3 hodiny už ti neveme ryba. A ty jsi tady krmil? Krmil jsem tady, ale to jsou tak 3 hodiny, nebo 4. Tohle je taky jeden z takových pěkných tloušťových fleků, je tady hlubší rejha. Před náma je tišina, za ní je proud. V tom proudu kdysi bývaly parmy, teď už nejsou. No a tloušti se většinou drží na hraně toho proudu, s tím, že teda někdy jsou blíž, někdy dál, to se mění podle jejich nálad, já do nich nevidím. Je třeba je hledat, takže ty náhozy se postupně prostě stěhujou a hledá se ta partie, kde teda ty ryby berou nejvíc. Většinou se chytí těch ryb několik jenom, 5-6, ale bývají tu pěkný, jsou tady opravdu kolem 50. Jo, většinou teda mi zabrali ty větší večer a jsou to dost opatrný záběr a hodně mi jich spadlo z těchto těch největších. Montáž necháme stejnou. Já teďka dneska jsem měl ty záběry strašně takový neslaný, nemastný. Zkusím teda, jestli to bude důvěryhodnější, ta třešeně veliká, dá tam průběžku. Dám tam průběžnou montáž, aby si ta ryba ještě kousek lasce mohla protáhnout. Jo, přišlo mi to takový drbání, který prostě nejsem u tloušťů zvyklý. Možná je to tím, že přechází frontička, možná, že to souvisí s tím výtěrem, který jsme zaznamenali. Jo, takže jsou takový líní a moc se jim do toho nechce, takže změníme tu montáž, jak se to bude chovat. No. Tam to mě moc neuspokojovalo, měl jsem 3 záběry, nesek jsem je. Dobře, já to zkusím nechat tak, jak to mám a uvidíme, aspoň to porovnáme. Co říkáš? Můžeš to nechat, no, jako ten paternoster není špatná montáž, jako prostě pokud to... Ale obecně teda platí, že když jsou ty záběry opatrnější, tak je lepší dát tu průběžku? U velký nástrahy. U velký nástrahy je třešení, rybka, rousnice nebo tak. U těch malých ten paternoster, když ta nástraha maličká, vlastně napomáhá tomu samozáseku, takže když ta ryba třeba veme 2 bílý červy, tak vlastně je lepší, když si dá to o to olovo. A s tou třešní je to takový sporný, ty tlouští hodně často nasávají, popotahujou, takže tam je lepší, když je tam troška té vůle. Jo, no, to jsem nevěděl. Další informace zajímavá. Tak? Vyšlo. Máš rybu? Jo, mám tloušťáka. To jo. O jo, tak. Bylo rychlý. Jako je normální. Krásná 40. Má. Takže to je dobrá věc si prokrmit. Jako většinou se vyplatí projít si ten úsek, kde chci chytat takový 3 místa a nakrmit si je předem. Já jak chytám na těch čistých řekách, tak pro mě prostě ta ryba je nádherná. Nemůžu si pomoct. To prostě má krásné barvy a tvary a nádhernou kresbu těch šupin. Tak. On sice visí na takovém vlákínku, ale teda to vlákínko je pěkně houževnatý. No, a je pryč. Ne. Ta nebude malá. Já jsem chtěl nějak se tadyhle vyhnout tvýmu vlasci. Takže je taky z kategorie těch lepších. On se je furt ještě u dna. Hej, nebo si drkáš do prutu, nebo... A je to v prdeli. To je škoda. Spadnul. Spadnul. Hele. Rozumět snad. Je to možný? Nevím. Jako tlouklo to potom, no jako... No to byl sumec, 100%. No sumec, sumčí slis to je, no. Na třešení, vidíš to? Tak co ti na to mám říct? Já jsem říkal, že občas nějaká výjimka je, no jako... Aby mi teda vzal na třešeň, kolik tam to může být, přes půl metru, no tak... Tadyhle je dokonce až u toho, u olova, hele.
Tak to jsem tam měl 70 kusů mára, no. Ale neptej se mě, jak je to možný hlavně, jo, protože to já nevím. To jsem ještě nezažil, abych teda jako vodil fousatýho na třešně a jako jediný, co mě mrzí, jsme ho nevyndali. Tak může se stát, že tam je u toho tlouští květ a on to srkne s... Nevím, jako byl to normální záběr, jako nezdálo se mi to a jako zase 70, aby srkal tlouště přes 30, který by šel na třešeň. To fakt ne, ale tloušť to nebyl, protože jsem v životě neměl potlouštěvit tohle na... A to jsem jich chytil takový 2-3 tisíce určitě v životě, takže... Prostě... Zázraky se dějí, no. Jako víc si na to nepovím. Teda poctivě, ale. Jo. Je to těžší olovo. Člověče, ještě si beru. On to je ten prout. Takhle se mi právě vyřezávaly ty veliký. S tou dvanáctkou. Teď teda mám trošku větší. Jako... On je v tom proudu, no. Já ho musím vyheverovat. A pak budu muset nejspíš skočit do vody. Skočit do vody, jestli mi tadyhle pod jen jsou větve, jo, já o tuhle rybu přijít nechci, protože tohle je ryba skutečně z té top kategorie. A nebo to vůbec není tloušť. Je to další sumec třeba. No jako, ale to možná je to tloušťák velká, zasoukal se tam pěkně tě u druhý břehu. No jo, on jde fakt druhý. Úplně je v tom největším proudu, ať akorát bych nespat, jo, ten vlastně by to měl vydržet, ale... Tak vpědu, a pak jsou tam kameny taky, to je další průser. On je úplně až u druhé strany. Ale jako už se zvedá. Jo, ale vidím ho, tamhle úplně vidět. Úplně u druhé strany. Já vidím šňůru, může dělat klidně, tam jako nemá co by mi proved. Hlavně musím udržet ve sloupci už teďka, tam jsou ty šutráky a... Jasný, no. Lítku máme často. A jestli tady jsou náhodně kapři, který prostě nemají co žrát a sežral mi k třešní. To mohl by to být amur, 40. Ne? Kapr nebo amur. Nebo to nevidím, už ho vidím. Jo, ten je pěkný. Není to jako extra. Je bojovnější, než je pěkný, je hezký, je dobře rostlý, ale není to žádná top ryba. Jako... No, je menší, než tam ten krásný. Ale je opravdu hodně za blanku teda. Taky se plácá tlouž do hlavy jako sumec. Já bych to nedělal. A jo, protože ještě je moc bujnej. Pojď, dokud ho držím. Jdu na to. No ale je veliký. Ještě tě udělám na kůle. Co máš za koleni? Jíkry. A ryba se tře. A rybu se tři. Op. Nemáš to náhodou na tom? Nemám, ale barádně. Ta ryba prostě pouští jikry, protože opravdu teďka ty tloušti se třou, takže my toho necháme. Myslím si, že jsme chytili 3 pěkné ryby a jako nehodlám tady dělat nějaký výřady, nehodlám se sem vracet, dám jim týden prostě, dokud se ty ryby nevytřou, protože tohle to prostě je jejich hlavní úkol v téhle době a myslím si, že jako každý slušný rybář pochopí, že teda sice si tady můžu zachytat, ale můžu si tady zachytat i za týden, kdy ty ryby budou vytřený a jednak budou mít možná větší chuť k jídlu a jednak prostě ty jikry už budou ve vodě a bude z nich růst nová generace tloušťů, který tady já mám rád a je to tady původní ryba, která sem patří a prostě měla by tu být. Takže dneska končím slovem, další ryby chytat nebudu a prostě nechám si je někdy na příště. Kapřík to není ani náhodou, no, máme tam cejna. A co je na tom nejúžasnější, je, že do sebe dokázal fouknout 15 mm peletu, jo, takže
On se s ní teda fakt je, že se s ní tam pral docela dlouhou dobu a pocukával a volizoval to tam pěkně, ale háček má normálně v tlamě, to znamená opravdu dokázal jí do sebe nasoukat. Tam mě nebudem brát podběrák. Slezu a vypnu si, ne. To je jenom. Už tak mi, ano, už tak mi sekni nahoře rybu. Peletu na vlasovém přívěsu a je docela i dlouhým, protože bych si mlátil do toho druhýho. Si to pamatuju z dob, kdy jsem používal teleskopy. Když jsem si zastrkoval díl. Kolik ty kukuřice dát? Jednu. Jednu kukuřičku jenom, jo? Jedno zrno, jak tam leží na dně, tak jedno zrno jako všechny ostatní. To je daleko účinnější, než tam dělat nějaký řetízky. A za A nejsou ryby tak veliký, a za B jako skutečně si všechno prohlíží a je daleko pro ně přijatelnější sebrat jedno další zrno. Ve chvíli, tam jsou dvě, tak si s tím ta ryba daleko díl hraje. A háček nechat koukat? Háček určitě nechat koukat. Takže takhle by to mohlo být, myslíš? Mohlo, ještě bych to posunul malinko dál do obloučku, ale to už je věc názoru. Takhle? Já jsem měl záběr, ještě ho tam mám. Jo, myslím, že jo, takhle je to dobrý. Špičky nahoru teda, jo, takhle na řece? Určitě. Je to úsek řeky už poměrně tažnější, kde sice v malém počtu, ale pravidelně vytahujou kapři, takový ty říčňáci, bojovnější ryby kolem 55-60 cm. A tyhle ryby zdolávat na feedru, to je neuvěřitelný zážitek. Jsou nesrovnatelně bojovnější než ryby ze stojatých vod nebo z nějakých komerčních revírů. Jako vodit tady 60 cm rybu, to vydá za 3/4 metrovou rybu z nějakého rybníka. Jaká je strategie na takovýhle říční kapry? No tak jsou to ryby, které už jsou tady 3-4 roky a za tu dobu ještě nikdo nedokázal zabít. Což vyžaduje teda dvě věci od nich. Jednak dá se říct určitou střídmost příjmu potravy. Ty ryby žerou jenom, když oni chtějí a rozhodně se nevrhají na první věc, která tam do té vody padne. A jsou opatrný i v braní, jako velice často je vidět hrozně nesmělý pohyby těch špiček. Mm-hmm. Takže to vyžaduje dlouhodobější krmnou kampaň. Ono jim vadí i dopady krmelců, olov a podobně, takže mlátit sem jeden krmelec za druhým většinou ty velké ryby spolehlivě zapudí. Mm-hmm. Takže jsem tady už 2 dny předem zakrmoval. Dával jsem tam kukuřici a... Jaká montáž je vhodná pro chytání kaprů na takovýhle řece, která má, jsi říkal, 2 metry hloubku zhruba, tahne to? Používám průběžný montáž, aby to bylo opravdu přibitý na dně, protože ty paternostery opravdu mají tendenci vynášet a kapr není bílá ryba, abych chňapal po něčem, co se točí ve sloupci. Uh-huh. A ty nástrahy opravdu na těch paternosterech se... Je tam? Je tam. Ty jo, to je jízda. A pak jívají do těch křoví. Hele, jak já se točím brutu, jo? Jo, všechny. No to, ten je pěkný. Tak to bylo dobrý. Na co to vzal? Vzal kukuřici, já tam mám pletenku na tomhle prutě, protože nemám tolik silných vlastů na 3 feedry. Tak to byl dobrý rozjezd. Takhle to vypadá většinou. Viděl jsi, jak ta bílá ryba ustala předtím? No jasně, no. Teď byl začátku drbala a... No, teď mám tep asi tak 180, 200 chybí málo. Ryba, to vidím. Rybu do keře jsem ji nepustil, teď půjde únik po proudu. A vymetačka, navigace, já asi malinko slezu. Podběrák máme připravený, jsem viděl. Když jsme vydrželi tohle, tak už to vypadá dobře. Tak to bylo teda brutální. Pro tohle sem chodím. Uf. A je dole. Spadnul? Vyříz se. Ajaj. No ale, bylo to teda hodně adrenalinové. Ano, bylo. Jinak teda... Na důkaz, že se vyříz, tady je háček, neutrh jsem ho. Jo, háček máme. Čím to, že se vyříz, myslím, že ho může za to třeba i ta pletenka, ale jako já opravdu nemám 3 navijáky s 20, 22 a tady jako slabší kmen nemá nárok. Viděl, co ta ryba dělal, zastavil se mi to už tak 4 metry před tím stromem. Možná jsem pak měl malinko zvolnit ještě v tom zdolávání, on by si vzal spoustu metrů dolů zase, takže taky záleží, kam se sekne ta ryba, no. Každopádně jako flek funguje, ryby tu jsou, no. Tohle k tomu taky patří. Patří to k tomu samozřejmě, jako prostě je tady spíš otázka, kolik takových nám ještě dneska vezme, protože ten flek samozřejmě není schopný dát moc ryb.
Jo, doufám, že aspoň jednoho uvidíme na břehu, no, protože jinak by to celý postrádalo smysl, tohle bylo hezký, ale jako každá akce by měla končit prostě tím, že se ta ryba prostě dostane rybáři do ruky, aby ji mohl ať už teda si nechat nebo pustit, ale tyhle ty zážitky jsou krásný, ale... Že to jsou mnohdy tomu, právě pohádky, víš? Chybí tomu ten happy end nějaký. Happy end bývá z pravidla v pohádkách, v té rybařině to není vždycky. No. Tak jsem se všiml, že využíváš takový, jak bych to řekl, síly řeky k tomu, abys nahodil kam chceš. No tak ono, jednak bych si plašil flek, abych tam mlátil tím olovem a jednak tady jsou dost stísněný poměry, takže já si tam vlastně po náhozu nechávám to olovo zaplavat. Takže to přehodím, to třeba o 10 metrů a vysloveně tím tahem proudu po takový dráze zakřivený ho tam prostě nechám doplavat na tu pozici, kde, jo, počkej, to je tvůj prut. Na tu pozici, kde má ležet, no. Takže je to lepší, než se snažit tím náhozem v těchto podmínkách, kde se s tím prutem s bídou otočím, snažit něco trefit. Prostě někam před sebe to hodím a pak už si to tam vlastně nechám splavat a usadím si to tam, jasný, kde to chci, aby to leželo. Jo, tohle takže vlastně neplašíš ryby a dostaneš to tak, abys to nenahodil. Já jsem si všiml, že vždycky ty pluty ještě dáváš nahoru dolů, k čemu to slouží? No, z celého protějšího břehu, když se podívám, tak tam mám křoví, nahoře je strom a mezi tím vším je jedna díra, kde je nebe. Jasný. Takže já si ty špičky rovnám přesně proti tomu otvoru v tom listí, abych je měl proti nebi, abych je dobře viděl, protože tady se samozřejmě dlouho nic neděje. A tím periferním viděním proti tomu kontrastnímu pozadí člověk reaguje i ve chvíli, kdy se dívá vedle. Protože zkrátka je to hodně výrazná změna a můžu šilhat i po okolí a většinou teda ten záběr nepropasu. Na té pletence, že máš konec z vlasce? Konec je tam z vlasce, to už jsme ukazovali, když jsme točili první díl. Tam jde o to, že něco pružit musí, to je jedna věc. A druhá věc, pletenka je náchylná na oděr. To znamená, když leží na dně, tak kdejaký kamínek se třepí a pak ztrácí rychle nosnost. A vzhledem k tomu, že není moc silná, tak pak praská naprosto nečekaně. Ve chvíli, kdy to člověk nejméně potřebuje. Mm-hmm. Takže zkrátka je to teďka udělané tak, že ta pletenka s bídou přijde do vody. Jo, je tam jenom jako kmen, ale zakončená je teda 22 monofilem a na konci je, tam mám 18 návazec. A kolik dáváš toho vlastce? Toho vlastce tak 3 metry zhruba. Návazec je pak lepší měnit po každý rybě, protože prostě ten se opotřebovává hodně rychle. No. To je věc, na kterou já jsem neuvěřitelně línej a pak po té rybě třeba i přecházím. No, tam možná to bylo... Další? Jo. Tak čekaj, já to stočím. Dobře. Jsi na tu pletenku? Jo. Ačkej, druhý prut. A nespěchat. Klídu, já mu teďka tentokrát nedržím tolik. On je menší. A zase ne o tolik. Ale jde pěkně. Tak já tady jedno odhodím. Pak to snad rozmotáme. Ty brďo, je malej. Je malej? Je malej, ale divokej. Divokej. Píhá se rychle obracet, jo. Ty velký se otáčí pomalejc. Už mi tak 45. A zase valí tam na hrbrou. Valí do toho keře, to je spolehlivá metoda, jak se mě zbavit. Jako to... Věděj, co? Strašně kope. Nevím proč. Času máme, je ráno. Ono je to ta pletenka taky, jak je tvrdá, tak každý ten... Do večera času dost. Člověče, to se tak divně pere. A záběr vypadal poctivě. Záběr byl hezký. Podběrák ještě dlouho, ne? Ještě dlouho, ne? No, takových 5 minut si ještě počkáš. Fakt? Mám se slíknout, že bych tam... Ne, jako... Teď jsem ho zhruba tak jako usadil, že jsem mu vzal ty první choutky. A protože tam ta pletáňa, tak nehodlám se do něj moc opírat, on by se vyřezal zas třeba. Já si myslím, že teď s trochou trpělivosti bude náš a možná ani není tak malej. A pro tohle chytáš rád feeder, ne? Že si to člověk no, fakt jako může... Já nejsem z takových těch závodnických lidiček, co nakrmí flek a prostě pak tam mydlí ryby na desítky. A většinou někde za 10., 20. rybou ztrácím chuť, ale já to lovím prostě pro ten adrenalin. Lovím ryby buď krásný, nebo vzácný, nebo zajímavý, anebo bojovný. V tomhle případě lovíme rybu bojovnou. Je to sice obyčejný český kapr, ale vzhledem k tomu, co tyhle říčňáci dokážou, tak jako tyhle souboje si vždycky pamatuju. Mám tak na měsíc zaděláno, že jako mě to hřeje u srdce a jsem rád, že jsem si takovou rybu mohl povodit. Tep je dobrý, jako teď už jsem takový v klidu, teď ho musím utahat. Jo? Jako on se fakt nedá a kdybych ho s tou pletenkou přitah,
tak je schopný se zase vyřezat a já potřebuji rybu na břehu tentokrát. Jo. Teď nedělá nic, co by nám jako dvakrát vadilo. Promenuje se tady po řece, sice nám plaší teďka momentálně krmnej flek, ale jako tomu odpustíme. No. Jako s těma 45 jsem ho asi podcenil. Jinak to, co tady provádíme, jak provádíme s prutama light. Jsou lighty? To jsou lighty. Sice teda trošku, řekl bych, ve své kategorii výkonnější, ale on ten prut snese hodně a v zásadě je potřeba ho využívat v celý dílce. Takový to jako, jak lidi ohejbají horní třetinu a dál nic, tak mi připadá nevyužívání toho prutu. A tady právě s tím lightem, jak ten prut pruží, tak se to dá dobře vychutnat i zvládat. Pěkný je, půl metru má. Je pěkný, je pěkný. Já tě urazím v podběráku. Já ti podběrák nedovolím, ten mi dáš do ruky. A... Dobře. A teď nebudeš ale rozebírat prut. Ne, teď nebudu rozebírat, jakýhle kejkle se dají dělat s nějakým cejnem, kde si ho podržím na šňůře. A právě teďka v této chvíli mi ten vlasec jo, pruží. Na té tvrdé pletence by tyhle ty obraty všechny byly strašně brutální. Jo. Mě tam teďka přece jenom ten kus toho monofilu dává jistotu, že se ta ryba mrskne, takže to nebude taková rána. Tamhle přines takový ten srolovaný kus gumy. Jo. Černá věc, válec, leží u mých věcí. Tohle? Jo. Na co to je? Podložka. Jo, podložka. No, já nejsem kaprař, který má bivak a všechny věci a vozí to v autě, já jezdím na ryby na kole, takže v tomhle tom mám zabalený vidličky, je to silná 2mm guma. Aha. Je to materiál, který neškrábe, nedrásá, dá se využít i na sezení, dá se s ním přikryt batoh, když prší, dá se s ním dělat spousta věcí a když se na něj položí ryba, tak je to úplně šetrný. Bez problému, jo. Je to normálně podložka jako každá jiná. Pod tím je tráva, je to měkký a ten kapr není tak těžký, aby si něco udělal, takže řekl, že rovnocenná náhrada podložky prostě a navíc je ještě ke všemu univerzální, dá se použít na spoustu jiných věcí. Já myslím, že začínáme mít výrazně navrch, jdu dolů a podberu ho. Ne, to... Seklej je krásně. Pojď, no. Máme ho. Uf. Viktoria. Ale pěkný teda opravdu. Krasavec. No. Bojovník do posledka. Tak ho schválně změříme jen tak. Nechce se dát zadarmo. Tak a pošle nám toho dědu. Jo, dědu. Děda je někde na chovném rybníku. V sádkách nebo tak. Tady se kapr nevytře. A tady dokrmíme teda, jo? Jo. Je lepší po rybě dokrmit, nebo to je prostě, no, že... Protože samozřejmě jakákoliv manipulace s krmným flekem plaší ryby, tak je lepší kulminovat všechny činnosti, které tu ten ruch a bordel přinášejí prostě do jednoho okamžiku. Takže jsme zdolávali, vylovovali, dupali, točili, tak ještě nakrmíme. Jo. Aha. A stočit pruty? No, to je jenom ten dolní. Jenom ten dolní, no. Takže přes ten ho povleču pryč. Tloušť, jo? Jsem měl tu povolenou brzdu. No, byl to malý kapřík, ale jako prostě není to tloušť, ale je to něco malýho. Cejn, jo, takovouhle kukuřici sežral. No jako, když krmíš několik dní a ty ryby mají tu důvěru, tak ti seberou. Když bych tady byl poprvé, tak budu mít jenom drbance. Protože prostě ta ryba tomu nebude věřit a když zjistí, že to je uvázaný, tak to nevíme. Ale pokud už třetí den se tady s tím živí, tak zkrátka ta snaha to do sebe dostat je tak velká, že se to podaří. No. Jako když se mu podařilo tu peletu, tak... Ale to, že tady zase zabral cejn, svědčí o tom, že kapři už asi došli. Ta rybka zdravá, má i hezkou barvu, takže pouštíme. Tak plav. Lejská se to jako zrcátko takový spíš, tak to asi tloušťák nebude. Tak tu jsem tu ještě nechyt. Vidíš, na pelety. Máme do sbírky další druh. Podoustev. To mě těší, ta je tady vzácná.
Lehoučce přes 30, nic velikýho. Takže pouštím. Rád jsem tě viděl. Co měl záběr? To nebyl kapr, tohle byla bílá ryba, tam je vidět, kapr může udělat hrozně jemný záběr, ta špička se sotva přihne, ale nemůže zatřepat hlavou, jo, při jeho velikosti a objemu těla, tam takovýto rychlý zatřepání to neudělá, prostě na to nemá fondy fyzický, takže takový jako to přihne, nebo? Přihne, pohoupe, jak nasává, vyplivuje, to jsou jemňoulinký pohyby o půl centimetru, nebo prostě sotva znatelný. Jo, ale prostě nikdy neudělá takový to razantní, no nikdy neudělá, nikdy neříkej nikdy, ale nedělá obvykle to razantní pocukávání krátký, protože to dovede ta bílá ryba, jak má, že jo, malý tělo krátký, tak ta amplituda je krátká, ta ryba dokáže zatřepat tou hlavou, jo, ostře, takže takový to ostrý potrhání, to jsou bílé ryby vesměs. U toho feedru se nechají ty brzdy povolit, dá se to, ale jako o tom to není. Je tam další, jo? Je tam jiná ryba, kapr to není, je to už to na hladině. A možná je to menší kapřík, ne, nevím. Ne, cejn, cejn. Tak mám ti to? Čuji, že to je pěkný cejn. Lepší než ty, co jsme doteďka. Mám ti stáhnout nějaký prut, nebo se tady tím propletu? Ne, já se s tím propletu. S cejnem se s tím propletu. Tak, teď musím ho stát za tehle ten, přitáhnout ke břehu a pak ho podtáhnout pod prutem. Takže už jsme asi přes 40. Odhoď to. Hoď to do vody, normálně tak, já si to zvednu. No, míru v úlovek, já teda nic. Tak. Šup. Jako není to žádný velikán, zvládám ho dobře, sice v prvním výpadu jel hezky, ale... Je menší než tamten, aspoň teda budí ten dojem. Už ho vidím. A není úplně marný. Je menší, ale zase jako úplná nudle to není. Naprosto dokonalý, obrovský ploutve, nepotrhaný, nechybí skoro šupina, tahle tam možná dneska někde o nějaký kamínek sklepnul a to je prostě úplně nádherný, dokonale tvarovaný kapr. Plotice, člověče, možná. A jestli se bodla nějak křivě? Člověče, není to jesen? Jesen? Ne, plotice, plotice, ale jaká? A to je nádherná. Nechceš si ji vyfotit? Tak tohle je taková trošku luxusní feedrová vycházka, protože jsem tě sem vzal na podoustve. Mm-hmm. To jsou krásný bojovný ryby, které žijou v tažné vodě a pro ten feeder. A myslím, že snad ani neznám vhodnější rybu, která by zase předvedla, jak je ta technika jemná a zároveň i třeba poměrně silná. Ty rybičky, když se povedou větší, tak můžou mít i kolem půl metru a pak jsou to nádherný souboj jako s kaprem, takže nás čeká taková zajímavá vycházka v krásném okolí, kde bych řekl, že ta řeka je taková ještě relativně panenská, s balvanama, proudama, není to žádná regulačka, je tady celá řada druhů ryb a ta podoustev tu dominuje, takže doufám, že si pěkně zachytáme. Jak je budeme chytat? No, tak samozřejmě feedrem, co se týče špičky, tu teď vyměním, ta rozhodně do toho proudu nemůže jít, bude tam dvouuncová. Jo, tahle by byla moc jemná? Určitě, ty podoustve žijou přes den hlavně na středu řeky, takže je potřeba házet relativně daleko a ten tah je tam docela velký. Ty dvouuncovky to jsou tady tak akorát. Tohle to je jaká špička? Tohle je myslím, že 3/4, to je proud ze stojáku. Naposledy jsem s ním chytal někde nějakým nadjezí. Bude se krmit klasicky krmítkem nebo rukou? Krmítkem, rukou, za A je tam větší rozptyl, za B nevím, kde to pak končí, protože ten proud dostáhne. A je rozdíl mezi tím krmelcem naplněným a tou koulí. Takže zkrátka, jako abych to tam naházel opravdu větším krmítkem.
Ty porůstové jsou celkem ryby reagující dobře, takže bychom jich pár chytit měli. Nepoženeme se žádným rekordem, skrmíme to jenom trochu. Je spíš ukázku a když to dobře dopadne, říkám, tak třeba se povede i nějaká lepší ryba. A jako nástroj na háček? Nástroj červy, kukuřice, jako celkem standardní klasika. V zimě používám rohlík, ale teď v letě ty ryby hodně odrbávají, takže jako je lepší něco tvrdšího, co se z toho háčku nedá servat. A to znamená, tam je, jsi říkal, metr a půl, dva metry hloubka? Tam je asi metr a půl vody. Jakou montáž do takovýhle? No, těm podoustvím, pokud jsou rozžrané, je to celkem jedno, na ty tažnější vody, na bílou rybu se používají paternostery vzhledem k, řekněme, možnosti záběru té větší ryby. Já to nechám na průběžných montážích, ten paternoster tady po těch kamenech, když to zdoláváme, tu větší rybu hodně vázne a jako trhají se krmítka, nebo se ta ryba vlastně umlátí tím, že vleče ten paternoster pod ně. Takže spíš z technického důvodu použijem montáž takovou univerzální, klasickou průběžnou. Jo, ten paternoster je jinak trochu, asi bych řekl, výhodnější, ale ten tam dáme, kdyby nám ty záběry nešlo sekat. Mění jsem dal navlhčit, než jsem nabalil prut nebo navázal pruty, protože je potřeba na sálo vodu. Tohle je hrubý krmení, já jsem trošku zariskoval a vzal jsem hrubý kaprový krmení, abych se pokusil zlákat nějakého kapříka s výraznou chutí. Je to nějaký perník, teď je voda popovodní a já bych snad ochutnal. Jako prostě tohle krmení by mělo trošku přebít ten pach ty kyselý vody, co tahne ze zhora z hor. Tam ta rašelina se louhuje a vím, že v téhle vodě jako je lepší dát teda trošku výraznější krmení. Přidáme i červy, pro porůstve speciálně, ty je milujou. Jo. Už se na to začíná kuklit, je horko, je vidět, že je léto. Tam dáme takovou várku slušnou. Něco si ještě necháme. Na chytání. Na chytání a možná ještě zkusíme nějaký jiný místo případně. Jo, to vidím, že je paternoster. A vidím, že jsi tam dal gumu. Dal jsem tam gumu, protože jsem tam dal návazec z 12, to je opravdu teda na ty porůstvy, dáme na daleko menší háček dva červíky jenom. Jasně. A ta guma je tam z toho důvodu, ta porůstvy se strašně mlátí. Jo, a o to krmítko by to mohla urazit. O krmítko a o všechno, prostě ona se škube a zjistil jsem s tou gumou, že jako je to méně ztrátový. Jo, není to žádný zázrak samozřejmě, ale jako pár ryb před tím spadnutím a případně uklepnutím to uchrání, no tak jsem jí tam dal. To, ta guma s tím vlastně se nejlíp spojuje takhle kroužkem, nebo to jde jinak? Já to dělám kroužkem z toho důvodu, že ta guma netrpí tolik jako ty tenký návazce, ty návazce budu vyměňovat. A všiml jsem si, že máš to krmítko navázané zřejmě na slabším vlastci než je kmen. O něco slabší je. To znamená, když by se zachytlo, že se utrhne jenom krmítko, ne celá montáž. Další věc, no, jako nebudu trhat všechno. No. Hmm. Tak teďka si začneme rozkrmovat flek. Já tady mám připravený dva feedry, jeden hrubší, který hodím pak do ty naprovnaděné stopy, ale tam žádná stopa teďka není. Takže já teďka aktivně vezmu jeden feedr a pokusím se tam naházet v rychlém sledu nějakých 10 zase krmítek, aby se tam ten krmený flek začal vytvářet. No a aby tam to krmení napadalo, tak budu vlastně každý dvě minuty přehazovat. Jo. Ryba, první nához. No to jak je? Ne, to jak to je malá ryba, to jako v první chvíli máš pocit, tam je cen 45, jo, ale... Já pro ní dojdu. Tak, pustíme ji, že jo? Pustíme jíčky, já vemu jenom peána. No tak to půjde dneska hodně rychle. Tak topa. A nebo jsem fakt jako vybral dobrý krmení, protože jako většinou jsem čekal tak těch 10 minut, než se něco začalo dít. To bylo rychlý. Neuvěřitelně rychlý. To byl snad nejrychlejší záběr v životě, který jsem kdy viděl. Tak jako... To bylo padlo a už, tak oni záběry kolikrát jsou vidět třeba otouklejí, ale od takovýhle hned ryby, no, panečku, se jich chytí moc. Jsem zvědavý, jestli to bude zase tak rychlý. Tahne to víc, než to tahlo před nedávnem. Ty jsi povídal, že vlastně při tomhle tom, jak po dvou minutách přehazuješ, aby se to prokrmilo, tak vlastně, že si i ladíš ty místa, kde chytat a i vlastně si vypozoruješ ty záběry. V tom začátku samozřejmě jde o to, že já dělám spoustu hodů. Jo. Tak jak házím ty první hody s krmítkem, tak někdo, dejme tomu, nahází, nemyslí. Já se snažím během těch prvních hodů, které jsou rychlé, je to hodně hodů, vlastně získat informace, protože tím, že to tam padá, tak cítím, jaký dno, jak mi tahne proud, co mi dělá se špičkou.
Takže v té první fázi ještě můžu přesunout flek, což jsem dneska udělal, první dopady, co byly dál, kde jsem byl zvyklý chytat, dneska to tahne víc a přetahovalo mi to prut, tak jsem si překrmil ještě po asi třech náhozech, což není nic, jsem si překrmil flek o 5 metrů blíž. Jo, druhá věc, koukám, jaký jsou záběry. Jo, sekám prostě i třeba to, co sekat potom nebudu, jo, ale prostě zkouším si, jo, jak ty drbance vypadají, co to udělá, jestli ten záběr prostě dneska bude takovej makovej, prostě si to vyzkouším. Během téhle fáze, kdy to je rychlý, spousta hodů, spousta vlastně příležitostí, jo, tak využiju ten čas. Ty informace, které prostě v tom okamžiku toho rozjetí získám, tak ty můžu už pak prostě s nima pracovat. Jo. Takže ten feeder je právě o tom koukat se, přemýšlet, rozhodovat. Jasně, všechno. Z těch pohybů té špičky je krásně vidět. To mám informace o tahu vody, o hloubce, o rybách, který tam mám. Až přijde záběr kapra, taky ti řeknu, že tam mám kapra, i když ho neseknu, protože to bude takový, jak si tam, anebo bude do jízdy hned, jo, ale ty prvotní ochutnávky třeba na velký nástroj, to je takový to jemný houpnutí. A taky zároveň ustane záběr bílý ryby. V té chvíli seberem ten druhý prut a letí tam. Jo, takže teď budeme chytat jenom na jeden. Zatím budeme chytat na tenhle ten, zatím tak krmíme, jo. Krmná stopa ještě není, tam spadlo 8-10 krmítek. Každý tam bude 20, tak nabijeme druhý prut a hodíme ho trochu níž. Jo, a vlastně budeme chytat na dva potom. Jinak ty podoustvé, viděl si sám, že dost bojujou, ty dva pruty nejsou moc žádoucí, oni by jako jezdili do toho druhého, takže víceméně ten druhý prut připravený, až přijde jeho čas. Teď jsou záběry rychle, podoustvé berou. Takže dva pruty jsou zbytečný. Vystřídáme se o tenhle jeden, vytaháme jich pár. Tady je dobře vidět v té vodě, jak hází ty salta, proto je tam ta guma, protože spousta bojových prvků té ryby je o tom, že se šíleně tluče a škube, převrací, teď už ne. A ta gumka tohle všecko vychytává. Takže jo, to je podoustev tohle. Jak se staví na hlavu, jak se škube, jo. Prostě ona má takový zvláštní způsob boje. Já ti ale neublížím. Takhle to tady teďka může trvat do té doby, než najde něco většího. Tak. Já jsem si všiml, že vždycky držíš naprutej vlasec, tam potom vlastně má člověk kontakt se dnem a poznáš i to dno, jo? Hele, je tam ryba. Jsem si trefil, já jsem si to navet na tu zónu, jak jsem přehodil, teďka jsem přehodil 2 metry dál, tak jsem si to dovez do té rejchy, kterou krmím, jo. Taky jsi viděl, že jsem měl během 20 vteřin záběr. A ono, když to člověk drží v ruce, pěkně napjatý, tak poznáš, jestli tam je třeba kamen, písek, to ani ne, to je krmítko se propadá, jak dostane ležet, tak prostě leží, ale jako já si ho jednak ještě dodiriguju, aby bylo tam, kde chci, a jednak mám vlastně napnutý vlasec celou dobu. Jo. Takže nemusím pak dopínat špičkou prostě ze sedu. A zároveň vlastně sekám ty záběry v té první fázi, kdy si to sotva lehne, jo, protože to krmítko dopadne v oblaku, že, kalu a zvířeného krmení. A hodně ryb se chytá v téhle první fázi hned po dopadu. Hele, tohle to je. Tohle, na tohle se podíváme. Tohle to je nějaký kříženec, bych řekl. Vypadá jako docela určitě, no. Je to vyšší ta ryba, má takovou trošku jinou tlamu. Myslím, že kříženec něco s něčím, ale... Já myslím, že... Nebo je to vyšší forma? Je tam, hle, dlouhá řitní ploutev je delší, podle mě, než má standardní podoustev. Pak to můžeme porovnat. Já bych řekl, že v tom kus cejna. Jo. Cejna nebo cejnka, jako je to asi kříženec podoustev, v tom je ta bambulka na nose, tam prostě je, ale je to jiná ryba. Má i trošku jiné šupiny. Řekl bych, že je má větší, má jich míň. Jo, takže... Můžeme podívat. Tohle to je nějaký z kříženečku, roztomilej kříženeček s nějakým příbuzným druhem, no. Napálil jsem rybu a byla tak bojovná, že jsem za ní musel skoro až do vody. Samozřejmě si dělám legraci, ale zajel tamhle za ten kamen a vypadá to na fakt pěknýho cejnka, který má, říkám, skalák. Cejnek malý, ale opravdu pěkný. A řekl bych, že to je taky taková hodně bojovná ryba. To už musím vzít do pravý ruky, protože ten je fakt veliký. Podíváme se na něj. Můžeme i změřit. No, to je opravdu jako jeden z těch slávu, můžeš si ho zapsat do trofejí. Větších, který se dají chytit. Tak schválně kolik? 36,5. To už je fakt pěkná ryba. Jo, je. V literatuře jsem se dočet, že dorůstá 38 cm někde. Tak no, jsme se dostali. Jsou i 40. Ta literatura byla nesmyslná. Já myslím, že je přes 40 vyroste, ne? Jo, největší cejnci, co jsou na různých trofejních těch, tak jsou kříženci cejna s cejnkem, který jsou z Nových Mlýnů. Nebo z Věstonický nádrže a vytahují do Svratky. Tam se chytají nějaký 47 a podobně.
ale je to kříženec. Já tady teďka chytám okus níž v té stopě, už dávám tam kukuřičku a zatím teda mám záběr jenom od ty bílé ryby, drbe do toho, je to pro ní poměrně velký sousto. Není o moc větší než ty červy, ale je to natolik selektivní, že opravdu jako jsem nevytah ještě ani jednu. A dělá to trochu i ta průběžná montáž, která na rozdíl toho paternosteru projíždí a ty záběry jsou úplně jiný. Tady to máš ostrou ránu a ta ryba tam je. Já to takový nemám. V podstatě všechny, které jsem teď chyt, tak se sami zasekly. Jo, tak no, to má být, a to je i smysl toho paternosteru. No, jo, no. Prostě pro toho tam máme. Tohle je kaprová sestava, kapr nejde, já to tam hodím naposledy a pokud prostě během pár minut nebude záběr, tak normálně skončíme, protože čekat, jestli se dneska uráčí nějakým kaprům najet, to je o náhodě a po růstu jsme chytli rost. Po růstu jsme chytili mraky. Kukuřička zabodovala, Míra mě jsem posadil, aby hlídal a zatím mi to přijde jako nejbojovnější ryba. Úplně velká nebude, ale... To je? Bo ještě v extrému, že by to bylo podseklý. Nevím, ale ten záběr byl takový plynulej, pomalu se to ohybalo dolů. Záběr byl pěkný. A ho viděl. A zatím ta ryba se ještě ani jednou nevyvolala na hladinu. No a podoustev asi. Řekl bych ani, že není větší než ty předchozí. To je stejná, viď? Je větší trošku, ale o málo. No. No, ona je fakt pěknější, no. Tak dneska naposledy, viď? Dneska naposledy, trošku zima. On ten rok utek docela rychle a jako docela jsem se těšil na tuhle akci, protože to je taková pěkná tečka za tím naším příběhem. Jako jsme tady teďka na rybníku Popelov. Chceme předvíct, že ten feeder, který většinu těch našich vycházek vypadal, že je jenom na malé ryby, takže se s tím dá vytáhnout i ryba pořádná a rádi bychom vyndali některý z místních šupinatých krasavců. Doufám, že chytíme, ale jsme nějakých 5 až 10 kilo těžkou rybu, aby teda bylo vidět, že s tím feederem se není třeba takovýhle ryby bát. Jak budeme chytat? Jakou montáž? Jaký vlasec třeba pro chytání těch větších kaprů je vhodný? Jaký prut? Vidím, že pruty už máš připravený vodorovně, takže spíš jak na to? Co se týče toho, jak na to, tak ono to žádná věda není. Ty velký kapry je samozřejmě lepší chytat na typický kaprařský nástrahy, na boilies nebo na pelety. Ta ryba chce jí to vyselektovat, protože jsou tu i menší kapři, je tady bílá ryba cejn. Takže to, že jste krmili po dohodě prostě tím boilím, tak to je vlastně to nejlepší, co se dalo udělat pro ulov velký ryby. No a z feedru tam jako zase tak velká změna nebude. Jako tam řekl bych, že na těch vodách, kde ty ryby nejsou až tak bojovný a je tady dost místa, tak stačí feeder podle mýho názoru takřka jakýkoliv kategorie. Já tady mám hevíčka, protože fakt jako doufám, že přijde opravdu velká ryba. Rád bych se pomazl třeba i s nějakou 90, kdyby na to přišlo. Ale normálně jako i slajtem bych si věřil na ryby kolem 75-80 cm na takhle otevřený vodě bez problémů. Co se týče techniky, silnější vlasec, standardně feedraři dávají na tyhle ty velké ryby 22, je to takový běžný strop, kam ten feeder většinou s tím vlascem zajde, s tím kmenem. Lepší je monofil, protože to pruží a prostě se s tou rybou, řekněme, ty ryby se tolik nestrácejí a líp se s ní bojuje na tom pružném kmeni. No a technicky jsou na tom takový tři asi věci, které se tam dají udělat. Jedno je lov klasicky normálně s prutem ve vidličce, je to stoják, takže špička dolů. Jo, a prostě normálně čekáš na záběr, který se projeví dvěma způsoby. Buď souvislý třepání špičkou, pokud ten kapr třepe, tak už má háček v tlamě a prostě tam je výhoda tyhle techniky oproti kaprařině, protože to je často jediný pípnutí a ten kapr pouští. Jestli se ti tam 3 vteřiny třepe špička, stíháš normálně reagovat, sekáš rybu, kterou kaprař nezasekne. Druhá věc je totéž, co se stává kaprařovi, jízda. Sekne kaprař i feedrař. Další možnost je použít hlásič, pípák. Jo, já to dělám z toho důvodu, že nemusím koukat na dva pruty, většinou prostě jeden prut, když mám v pípáku, tak se mu věnuju až ve chvíli, kdy uslyším ten zvuk. Tam po prvním pípnutí prostě házím očko na ten prut a jinak se mu prostě nevěnuju, koukám na ten druhej. Často taky to dělám tak, že mám ten druhej na nějakou menší rybu a tam ten je tam teda
někde dodáli. Takže ten pípák není vlastně primární záležitost toho lovu, je to pomůcka jenom, která mi dovoluje i třeba se pak koukat okolo nebo se od toho zvednout, ale není to vysloveně na tom, že jako kaprař můžu tady u toho třeba i polehávat a podobně, je to pořád aktivní lov. A ryba, ryba, kolega zase k rybu. Vypadá, že bude lepší. Taky na kuličku. Tak třeba ulovíme taky takovýho. Ještě jsme nezačali a už je tady takový motivační kousek. Tak. Já jsem se zavlík. Aha, takže takovýhle kapra na feeder si myslíš, že vytáhneš v pohodě? Já myslím, že ještě s ohledem na to, že to fakt není říčňák, tak jakoby neměl být naprosto žádný problém. Klidně i slajtem. Tyhle rybky jako většinou jenom jezdí a prostě brání se dost pasivně, takže ta váha je sice tam nějaká trošku větší, než je člověk zvyklý u toho feederu běžně, ale není problém. S tou 22 se to tahá docela dobře. Se půjdeme dopovídat a půjdeme chytat. Takže pustím, no? Pustíme ho, jo? Vyklopím ho z podběráku normálně. Takže. V podstatě je to normální klasika, vlasová montáž, bojlí na vlasu, návazec. Ten háček, koukám, že je trošku menší. Vláček je o něco menší, tak mám tam 22 a tohle je bohatě velký háček na to, abych zdolal i velikou rybu a nevyřezává se to. Návazec pletenky, je tam 7-kilová, vlasec má deklarováno asi 5,5, takže v reálu, no, řekněme 4. Ta pletenka se hodně rychle brousí, takže jako těch 7 to je taky spíš propagace. No a dál už jenom teda návazec, nebo návazec, vsuvka ze silnějšího vlasce, aby to olovo těžký ten kmen moc nelikvidovalo, protože tam přece jenom při těch hodech jsou tam nějaký nárazy při dopadech, při navíjení. Takže ten nejvíc poškozovaný, nejvíc odíraný kus kmene je zesílený. Je tam korálek samozřejmě jako ochrana, když u té vsuvky to není ani tak nutný. Spíše to, aby tam neprošel obratlík. A tadyhle nahoře je malý obratlík, který musí projít okem té zátěže pro případ, že by teda se nám ta celá věc utrhla. Aby to kapr netahal za sebou. Budeme chytat i v noci, budeme zase dávat na špičky kniklichty? No tak dneska nebudeme, já jsem si to ani nebral. Budeme normálně používat něco, co vydává světlo, tak abych vytvořil nějaký pozadí, na kterým budu špičku pozorovat. Spokojím se s tím, že si strčím čelovku do kyblíku, protože jeden prut mám na pípáku a tam mi ho osvětluje dioda při každém pohybu, takže na to vidím, kam mi ta špička jde po záběru a ten kyblík mi bude stačit na to, abych sledoval tu druhou. Víc nebudu potřebovat. Není to teda žádný obr, ale potěšil, protože jsem se dost naseděl. Díkně. Nabušenej, to se tak nažralo toho našeho bojlí, nebo co, ale rozhodně krásný fish. Zdravej, velikej, baculáč. Koukej, tadyhle ho nedávno někdo chytil. A přesně, ve spodku pisku můj hák ještě. Mají to tady krušný hoši, každou chvíli na háčku. Jsou chytrý, rozhodně teda jako není lehký na ten háček dostat. Nádherná ploutev. No a řeknu ti, to s tím feedrem ani nebolelo, jako nějakých 5 minut. Jo, jako není problém tahat takovýhle ryby. Může být i větší. Tak to změříme.
68. No. Takže jako... Má to něco do sebe. Dá se i s feedrem. Další ryba, už je světlo. Zasek jsem to hodně daleko a je to taková těžká, líná věc, která jezdí pomalu sem a tam jako stěrač. Nevzala si přes brzdu nic, ale váží docela hodně a pomalu ji přitahuju. No. Takže snad to bude pěkná ryba. Možná bude i větší než ta předtím. Protože zatím se neprojevila ničím jiným, než že prostě tupě těžkou vahou tam klade pasivní odpor. Probudil snad až teď ten kapr. Tahne nejvíc, co za celou dobu. Co se mi tady u břehu vážně nelíbí. Vlastně to je poprvé, co si bere něco přes brzdu. Nevím, jak tam sedí ten hák a pro jistotu, už jsem jednou vyříz dneska ráno, pro jistotu radši opatrně. Docela rád bych ji viděl na břehu. Než delší a hele, jak to z něj teče. Baští naše bojlís. Teda to se kleje krásně. Jako jsme se báli zbytečně. Tak za pouzu asi krátkej, ale těžkej. Přesunu nad tohle, aby mi náhodou vypad, se mu něco nestalo. Souboj byl pasivní, vedený velkou vahou ryby s minimum aktivity. Ono jako s tímhle tělem prostě to žádný sprinter nebude. Váha nějakých 6-7 kg. Když se loví s feedrem, tak je strašně důležitá přesnost, protože čím větší rozptyl, tím víc se rozhazuje krmení, tím větší je potřeba zakládat krmné místo a tak dál. Hodně lidí prostě hledá ve feedru spousty fines a tajností a tak dál. Ta přesnost je přitom důležitější než, já nevím, leckdy nějaká volba montáže nebo prostě druh krmení a lidi to hrozně podceňujou. Já musím říct, že já jsem lovec z malých vod a taky teda mám problémy na velký vodě s přesností hodů. Ale pro tu přesnost se dá leda cos udělat. Úplně minimální přesnost je samozřejmě, když člověk hází do velké vody na blind, do dály a snaží se trefit jedno imaginární místo, který prostě si tam někde představuje. Jenže když jsou mezi těma hodama časový odstupy, tak vlastně ten člověk pozapomíná, kam to vlastně hází a ten rozptyl je nečekaně veliký. Jako tam jde o třeba i 10 metrů. Jo, když to napadá do čtverce 10x10 metrů, jak je kolikrát ten člověk na 50 metrech, dá se říct i rád, jo, protože opravdu to uletuje daleko a ten člověk je přesvědčený, že ten rozptyl ani takový nemá, ale třeba vzdálenost je jako kolikrát
úplně, to jsou veliký rozdíl, propastný. Pak se to dá upřesnit, už třeba jenom tím, že tam člověk dá orientační bod, jakýkoliv. Buď si ho vybírá na druhém břehu, nebo použije bojku, tyčovku, cokoliv, prostě co ho zpřesní, co mu zpřesní ty náhozy. Když tam ten orientační bod je, už prostě je tam vodítko, to místo, kam člověk hází, se neposouvá nikam, furt víme, co trefujeme. A už jenom na základě tohohle ty hody jsou daleko přesnější a to místo se prostě daleko líp vymezí, je menší a ten účinek je výrazně větší. No a potom samozřejmě se k tomu dá přidat ještě poslední věc, ale to je v případě jenom lovu malých ryb, anebo třeba v zimě, kdy teda ty velký, jako víc se na ně jsou vyloučený, to ten kapr v zimě zabere náhodně, a to je klipování. Mm-hmm. To znamená, v případě, že opravdu se snažím podle pevného bodu zaklipovaný, tak jako se ta přesnost dá docílit v řádu několika čtverečních metrů. Jo, a v nejhorším nestydět se ani u toho feedru třeba použít tyčovou bojku nebo podobně, pokud člověk tu možnost má, jo, jakýmkoliv způsobem si třeba to místo označit, je to vždycky dobrý. Já jsem si teď připravil takový test na suchu, protože během toho našeho natáčení se nám několikrát vyskytlo srovnání vlastností dvou kmenů, pletenky a monofilu. Mm-hmm. Ta pletenka nám přinášela spíš problémy, přišli jsme vlastně na jaře kvůli pletence o už zaseknutou velice pěknou parmu, která navíc byla ten den jediná, a pak při zdolávání kaprů říčních, který teda nám shodou okolností brali vytrvale a systematicky pořád naprud s pletenkou, se nám jedna ryba pěkná vyřízla. To jsou typické ukázky toho, že přes jisté výhody té pletenky, ta pletenka má i prostě negativa a těch je třeba se vyvarovat. A aby si lidi představili vlastnosti těch obou materiálů, pletenky i monofilu, tak bychom teďka udělali srovnávací testy na souši, mm-hmm. kde zkusíme tři věci. Zkusíme, jak vypadá zásek oběma materiály, to znamená na dálku nějakých 40 metrů, zasekneme dvakrát, nebo současně dva objekty, jednou na pletence, jednou na monofilu. Potom zkusíme průtažnost toho 40-metrového úseku, kdy podrží jeden člověk konce kmenů a dva lidi z pruty budou couvat, aby vytvořili stejnou křivku prutu ohybovou a uvidíme, oč ten člověk s monofilem vlastně bude muset ustoupit dál, aby to docílil tu křivku. Poslední bude záběr, viditelnost záběru za použití dvou materiálů, takže zase na těch zhruba 40 metrů dáme vedle sebe dvě feedrové špičky a současným stejným pohybem budeme vytvářet iluzorní záběr, který teda se bude na těch špičkách dát porovnat, protože se budou vedle sebe nějakým způsobem pohybovat. Máme tady vlasec 16 a pletenku žádná celá 600 mm. Přesto opticky ta pletenka vypadá mnohem silnější, protože tvarem připomíná spíš lovecký salám. Ten průměr se měří ve stisku a ona vlastně má teda daleko pak větší šířku. Opticky ta pletenka se dá srovnat s mnohem silnějším vlascem, než je ona sama podle deklarované hodnoty. Tahám najednou za oba dva kmeny a samozřejmě úplně stejně. Se na to jdu taky podívat, jsem to v životě neviděl, protože jsem vždycky tahal, když jsme to zkoušeli. Zatahej, prosím tě. To je to hodně, no. Ta pletenka ta opravdu jako zabírá daleko víc. To je několik centimetrů a jako pak v zimě třeba nebo v případě větší dálky to opravdu na tom záběru je poznat. A další věc ještě je, že při záseku potom je ta reakce zase daleko jiná, to bychom se podívali za chvilku. Teď si předvedeme účinek záseku oběma kmeny. Máme tam dvě boty, které jsou připevněny ke koncům těch kmenů a já provedu simultánní zásek, držím ty pruty ve dvou bodech spojené, takže účinek by měl být z mojí strany stejný, ovšem nebude, protože každý ten kmen má jiné vlastnosti a na to se potom podíváme. Na té levý botě je pletenka a na pravý vlasec. Můžeš. No. Tak to je fakt velký rozdíl. Příště seknu víc, postav ji tam ještě jednou. Můžeš. Ty vole. Ty zlámal prut? Jo. Tak teď se stala taková hodně nemilá věc v rámci týhletý ukázky. Míra právě s pletenkou zlomil prut. Což teda jsme rozhodně neměli v plánu. Asi nebude úplně šťastný. Taky kdo by byl se zlomeným prutem. No. Myslím si, že ta ukázka byla víc než názorná, Míro. Tohle bylo kurva názorný. Jaký z toho plyne po naučení? Pletenka, dobrý sluha, zlej pán. Já jsem chtěl ten zásek přehnat, tak aby teda ta bota opravdu se pohla.
ten prut se mi rozštípal, v ruce tam prostě padla rána, jak je to neprůtažný, jak se prostě to rozštípalo. A proto tam taky dávám ten nástavec z toho z těch tří metrů monofilu, protože alespoň částečně zabrání takovýmhle věcem. Kdybych ho tam měl teďka, já jsem váhal, jestli ho tam dát nebo nedat, tak jsem ho utrh z té pletenky. Teď jsem si vydělal, protože prostě i ta věc, si myslím, i ty 3 metry monofilu by mi to zachránili. S tímhle prutem jsem zastavoval 60 cm kapry na fleku. Stavil jsem je na ocas, když měřovali do roští. Prostě normálně s tím se nechala vytáhnout téměř jakákoliv ryba. Stačil jeden blbej zásek na 40 metrů a prostě ne špička, ale normálně jsem rozštípal střední díl na 3 kusy, takže jako opravdu prostě není to měkkým prutem, špatným prutem, slabým prutem, tohle si s tou pletenkou můžete udělat. No a z pochopitelných důvodů ten třetí test, kde jsme měli vidět rozdíl průtažnosti obou materiálu v celé té délce, už neuvidíme, protože prostě nemáme srovnatelný náčiní, aby jsme mohli teda vůbec ten test udělat. A já jsem to zkoušel, abych pravdu řekl, a musel jsem domotat asi 5 metrů vlasce a stejně jsem s tou botou vůbec nepohnul. Počasí se nám radikálně zhoršilo, teď to zřejmě ukončíme, začali jsme balit a mezi tím Míra ještě zapřáh rybu a vypadá dobře, jak se půjdeme podívat. Je to takový kratičký, protože musíme s deštníčkem. Jak to vypadá, Míro? No je to nějaká větší, je to takový, už to mám skoro tady, to těžká ryba, rozhodně velká. Pěkné, jo? No jezdí jako tank, tak nějak valí se prostě, ale těžký to je dost. Já ti trošku budu dělat deštník. Jako i ty vlny. Jako, jo, už je tady u břehu. Není to žádná mřenka, no sem až to šlo docela dobře, jo? Já bych řekl, že teď se trochu bude spouzet. Aha. No, oni tam z té dálky se celkem tahají jako bez potíží, pak to většinou začíná někde tady. Ten odpor a uvidíme teda, jak se vyvrbí, no. Jako je větší než tamty. To je velká ryba, no. Jako. A feeder bez problémů ustává. To jako tomu prutu nic není, jo. A to zdaleka, já se fakt bojím, že tyhle velké ryby vyřešu spíš, než jako, že bych je fyzicky nezvládl. Ale podívej, to je ryba dne. To je snad lisák. Nevím, jo, je. Já ti ho podeberu. Škoda o tohle přijít. Máš, je tam! Tak finišuje. Roztáhni podložku. Jo. Narovnej to. Čekaj, jak to tam... Ne, dobře. Obráceně, no. Dobrý? Ty bogo, snad ne. Ty jo, si dělaj... to je pěkný. Srandu tohle tady chovat. Tak to je teda opravdu ryba. Hezký. No pane. To je teda ryba. To bych řekl, že na feeder ani nejde vyndat. Ale tak jako poměrně. Ty feedery opravdu a navíc tyhle ryby opravdu bojou méně než třeba někde na té řece. Obrovský. To už může mít tak 10 kilo, veď? No nevím, 8, 9, 10. Já tam... jsem takovýhle hry po životě jako, nevím, na dílku možná, ale na váhu asi jsem takovou ještě nechyt. Já bych teda navrhoval ho nevážit, protože v tomhle počasí se mi dvakrát nechce. Abych navrhoval uříznout tohleto všechno a vytáhnout ten háček, už prošel piskem, pohlídej jenom, ať nevyskočí. Ale možná bychom ho mohli změřit, ne? Změřit bychom ho mohli, no. A krásný. Už pojedeme domů, protože opravdu to počasí nám nepřeje ani trošičku. 75 a půl. To je pěkný. Tak to je fakt pěkný. Já bych teda ale navrch ho pustit. Jestli teda zapózuju, tak... Ukážeme ho do objektivu. No a tohle, to by mohla být opravdu už ta krásná tečka za tím naším příběhem. Dovolil bych ti pogratuloval. Já ti děkuju. A děkuju. Já ti děkuju za ten rok toho natáčení s váma, protože jste strašně fajn lidi. Nevím, jestli s náma byl co platnej, ale prostě byla to radost s váma dělat a moc se mi to líbilo. Já děkuju tobě, protože jsem se naučil hrozně moc nových věcí. Tak je to vzájemný. A doufám, že i diváci.